Tak se do toho pomalu pustíme, zase nějaký kratší představení nás dvou, když nás asi většina znáte, jste tady byli minule, ale případně moje jméno Jaroslav Čížek, jsem absolventem Masarykovy univerzity v oboru antropologie, aktuálně působím jako koordinátor vzdělávání pro český florbal, zároveň dělám kondičního trenéra, maséra a lektora. Florbalu se věnuju zhruba nějakým, teďka už to bylo asi 16. rokem, a z toho 7 let působím jako trenér, s tím, že 5 let to bylo u krajských reprezentací na Vysočině a aktuálně jsem i trenérem v extralize žen. A Silvi. Tak dobrý večer ještě jednou. Já vás vítám u našeho semináře ke kondiční přípravě letní u florbalu. Mě jmenuji Silva Řebíčková, pracuji na Fakultě sportovních studií Masarykovy univerzity. Už 15. rokem kondičnímu tréninku se aktivně věnuji už nějakou řádku roků a florbalu zvlášť teďka druhým rokem druhou sezónu. Dnešní náplň asi představí Jarda. Myslím si, že o mě vtčilo asi. Tak. Co se týče náplně dnešního webináře, tak jsme si pro vás představili takovýhle kratší obsah. Jenom si řekneme, jak vypadají kategorie ve florbale, jaké je tam věkové rozložení. Já jsem vám tam spíš potom pro vás, až budete mít tu prezentaci, popsal takový, dá se říct, věkový rozmezí k pohybovým schopnostem, jako jsou flexibilita, koordinace, síla, rychlost a různý takový rozepsání. Já bych to dneska nechtěl úplně číst, je to spíš opakování z minule, ale abyste to potom v té prezentaci měli, až vám ji pošlu nebo nahraju v PDF-ku, kde budete mít ty odkazy na ty videa, které tam potom ve spodní části máme. První vážnější věc, kterou Silva moc ráda probere, protože na to odbornice, a to je testování, to je testovací baterie. Hodně z vás nám i psalo, že by je to zajímalo, aby věděli, jaké testy mohou zařadit do letní přípravy. Následně tam budeme mít plánování letní přípravy, popis makro a mikrocyklu, co to vlastně je, proč bychom to měli řešit a tak podobně. A pak konečně se dostaneme na asi, tyjo, tam mám, myslím, že 15 nebo 20 slajdů pomalu videa různých pohybových schopností, koordinace, rychlost a agilita, síla. Já tam mám pak nějaký speciálky třeba pro starší kategorie, ale hodně tam máme videa na děti a myslím si, že se tomu dost rozpovídáme a samozřejmě bude tam i prostor potom pro vás na diskuzi, případně co bychom neřekli a co by vás zajímalo. Já jenom rychle teda prolítnu ty kategorie. Samozřejmě všichni víme, že začínáme s nějakou mini přípravkou, pak přípravkou. Jedeme vlastně opravdu od opravdu nízkého věku, to znamená 4 až 5, 6 let. Ono potom úplně ty menší děti jsou potom těžce ukočírovatelný. Samozřejmě, co se týče letní přípravy, tak tady u těch kategorií, jako je mini přípravka, přípravka, a dá se říct, že částečně ještě prvním rokem LLV není třeba mít úplně nějaký speciální jako tréninky, spíš tam řešíme hlavně tu koordinaci a flexibilitu. Silva o tom určitě ještě taky bude mluvit. Jo, těch mladších, starších žáků už se začínáme trošičku víc zaměřovat na věci, kde můžeme víc řešit tu rychlost, víc řešit třeba tu sílu, jo, z nějakých specifických věcí. A od dorostenců a juniorů tam už v podstatě pracujeme, že dá se to krásně jako víc rozpracovat a víc jít do detailů. Jo? Co se týče potom už seniorských kategorií muži, ženy, tak tam už je to písnička sama o sobě, tam už spíš jedeme nějaký individuální záležitosti v rámci toho týmu, pokud je to možné. Já jsem tady potom pro vás, je to, jak jsem říkal, spíš na doma, nechci to tady nějak extra číst. Je to tady pro vás krásně sepsaný, co se tam snažíme dělat, na co bychom si měli dávat pozor a tak podobně. Je to ke každé kategorii. Jo, sami potom vidíte, že třeba od těch starších žáků už ta flexibilita a koordinace, už nejsme úplně v tom věku, kdy nějak extra dokážeme tady ty pohybové schopnosti rozvíjet. To jsme si i všechno popisovali minule a u těch dorostenců už hodně třeba můžeme se specificky zaměřovat na tu rychlost, sílu, případně nějakou tu vytrvalost. Jo, u těch juniorů je to v podstatě podobný, jenom tam můžeme třeba přidávat nějakou obtížnost a můžeme se víc vlastně zaměřovat na náročnější cviky. Tak, Silvi, já jsem to projel opravdu velice rychle, protože se tím nechci úplně zdržovat a teď je to tvoje.
Dobře, děkuju. Kdyby náhodou jste měli nějaký problém s tím, že mě špatně slyšíte, vidíte, napište do chatu, pokusím se někde v domě přesunout. Každopádně já jsem ještě prosila Jardu, on, aby na to nezapomněla, on vám potom do nějakých materiálů, který máte, myslím, v souborech říkal, tak ještě pošle nějaké materiály ode mě, celkem dobře propracovanou prezentaci o kondičním tréninku v biatlonu, je to zase jakoby na jiný sport, ale je to hodně dopodrobná, i to plánování tam je takové celkem hodně dopodrobná. A potom jsem tam nechala Jardovi poslat takovou docela hodně zdařilou práci diplomovou naší kolegyně Katky Strašilové, naší doktorantky, která se zaměřuje na silovou přípravu a silový trénink dětí, takže je velice dobře zpracovaná. Myslím si, že všichni z vás, kteří máte třeba pochybnosti o té síle nebo jestli ji zařazovat do tréninku, a po té, co si projedete tu diplomku, není nutné úplně číst 70 stránek, tak uvidíte, že opravdu není důvod se toho bát v případě toho, že dodržíte nějaké základní předpoklady, které jsme si říkali minule. Z hlediska testů. Ty testy se dají rozdělit na takové dvě základní skupiny. První skupina je test schopností a druhá skupina dovedností. Pro nás jsou důležité samozřejmě ty schopnosti. Když se podíváte na takové to úplně nejzákladnější, tak vlastně jsou to teda vytrvalostní, jsou to testy na koordinaci, jsou to testy na balanci, jsou to testy na sílu, na rychlost. Jestli mi poskočíš, Jari, prosím tě, o kousek dál. Takže můžete si vybrat nějakou testovou baterii, buď to, která už existuje, která už je hotová. Myslím si, že Jarda říkal, že Florbal nějakou testovou baterii má, a nebo si můžete vybrat nějakou, která je taková normovaná. To znamená, že ta testová baterie se dá srovnávat napříč těmi věkovými kategoriemi, a nebo si vytvoříte svoji vlastní. Jo, záleží potom, jestli třeba už máte nějaké výhrady k těm testovým bateriím, nebo jestli si myslíte třeba, že máte jiné názory, a nebo že si myslíte, že třeba chcete směřovat ten tým někam jinam, tak si vytvoříte svoji vlastní. Já jsem semka dala testy, které si myslím, že jsou takové adekvátní většině těch florbalových možností, schopností, a trošičku bychom si je přiblížili. První, co je, tak vy vlastně můžete u těch dětí nebo u těch dospělejších sledovat složení těla. Tady vlastně, jak tam je ten pandulák s těma roztaženýma pažema, tak to je jeden z ukazatelů, kdy vy vlastně vidíte tu antropometrickou charakteristiku. Víte, že třeba Jaromír Jágr má velice dlouhé horní končetiny a díky tomu na hokejce je velice šikovný, protože prostě má ty horní končetiny delší. To znamená, že ty ostatní soupeři nedosáhnou. Takže tohle je vlastně jeden z ukazatelů, kde vy můžete vidět v tom svěřenci, že má třeba končetiny přizpůsobené tomu, aby mohl správně vykonávat ten váš sport, a může to být do budoucna třeba talent. Ale o tom daleko víc by vám řekl třeba Jarda. Další, co je, tak je BMI, to znamená složení těla, respektive to, jestli má ten člověk na sobě více svalů, více tuků, v jakém poměru vlastně ty svaly jsou v jednotlivých partích toho těla. A to perfektně se zjistí například na InBody testu, což je vlastně ten přístroj, jak vidíte tu slečnu tam napravo, kde vám to segmentálně, to znamená pravá paže, levá paže, pravá noha, levá noha a trup, řekne, jak ten člověk na tom je. Proč to zmiňujeme? Není to ani tak z důvodu toho, že byste měli třeba nějaké tlouštíky v tom týmu, ale spíš z hlediska toho, jakým způsobem ten člověk se vyvíjí. To znamená, florbal je jednostranný sport, to znamená, že může se stát, že má více vyvinutou jednu část toho těla, což my úplně nechceme. Jo? My potřebujeme, aby ten člověk byl rovnoměrný. To znamená, že to BMIčko vám jednak řekne podíl té tukové části a té svalové části, což je perfektní, už hlavně v těch starších kategoriích. A druhák vám potom udělá nějakou růstovou křivku toho, jak až ten člověk je schopný vlastně vyrůst na základě odhadu složení vlastně toho těla a denzity neboli hustoty kostí. Nevím, jestli Jarek k tomu chceš něco dodat nebo přidat. Hele, jediný co, tak co se týče testových baterií od českého florbalu, tak jsou samozřejmě normovaný, co český florbal má ke stažení na webových stránkách českého florbalu, ale myslím si, že je spíš jako vhodnější, když si ty testové baterie upravíte podle toho, jak vám to vyhovuje ve vašem klubu, případně týmu. Jo? Takže nemyslím si, že je úplně jako vhodný jenom něco vzít a okamžitě to jako převtělit do toho týmu. Spíš si jako promyslete, co je pro vás důležitý. Jo? Stejně jako jsme tady teďka hovořili, vlastně rozdíl mezi BMI nebo BIA nebo vlastně bioimpedanční metody. Takže to asi jediné, co bych chtěl dodat.
U toho BMIčka tam je vlastně obrovská nevýhoda toho, že nezohledňuje to, že ten člověk je třeba narostlý svalově. Jo, to znamená, že vy tam máte poměrně takovou nepříznivý skóre z hlediska hmotnosti, ale svaly jsou těžší než tuk. To znamená, že ten člověk může být třeba výborný atlet, ale v tom BMIčku bude hrozně jakoby na tom špatně. Jo, proto je potřeba právě používat nějaký jakoby lepší metody, třeba to inbodyčko, což zase jakoby na nějakých pracovištích je, není to úplně levná záležitost. A nemělo by to být jako nějaký zařízení, který třeba je takový, že si jenom chytnete rukama a ono vám to řekne, kolik máte tuku. Ale opravdu by to mělo být tady tohle, na který se postavíte a dávám to nějaký protokol. Na druhou stranu, když budete na nějakém funkčním vyšetření s těma dětskama, což každoročně musíte dělat, tak oni jsou schopní vám tam vlastně udělat na základě měření tuku kaliperem, kolik ten člověk na sobě toho tuku má. Ale i když to třeba jakoby není vyloženě inbodyčko, tak vám alespoň řekne, jestli ten člověk vlastně je nějaký svalový typ, anebo spíš byste si měli dávat pozor na to, že by do budoucna mohl být nějakým způsobem třeba tlustější. Co se týká dalších těch testů, tak kromě toho inbodyčka, spiroergometrie, to znamená nějakého vytrvalostního testu, tak jsem se všechny snažila udělat takové, které byste schopní si udělat třeba sami v tom klubu. Na všech těch testech, které mají to potržítko, což budete mít potom i od Jardy, tak máte videa, abyste se mohli podívat, jak ten test vlastně vypadá, a zase snažila jsem se ty videa dávat taková, aby byla názorná, sice jsou třeba v angličtině, ale jsou prostě tam panduláci nakreslení, takže můžete vidět, že opravdu funguje vždycky to, ten test tak, že je to názorný. Jo. Tady vidíte třeba ten balanční test, je tam hezky vysvětlené, že to je test prostě na nějaké kladince nebo na nějakém výstupku, jak zhruba má být ten úhel, jak ten člověk se má postavit a tak dál. Jo, takže všechny tyhle ty prokliky, co tam jsou, tak jsou funkční a můžete se potom na ně podívat. Tak, když se posuneme kousek dál, tak tady vlastně testová baterie. Já jsem tam trošku vyznačila žlutě to, co je třeba pro ty starší kategorie. Jo, vždycky byste si měli dávat pozor na to, když přecházíte z nějaké kategorie do kategorie, že už třeba ty lidi jsou vyspělí na to, že ta testová baterie se může trošičku změnit. Jo, není žádný důvod, abyste třeba 18-letýmu klukovi dávali výdrž ve zhybu nebo ve visu, ale můžete mu dát prostě ty zhyby, jo. Tady vlastně teda máme vertikální výskok, counter move and jump, který máte nakreslený dole na tom obrázku. Zase tam máte proklik a na tohle se používá výborně ta aplikace MyJump 2. Jo, to znamená, že ta aplikace vám krásně spočítá výšku výskoku. Vy můžete vlastně na základě toho i posoudit, jakým způsobem má ten člověk opravdu dynamiku v těch nohách. Jo, to znamená, že jednak když uděláte třeba nějaký trénink maximálek, potom jdete na pliometrii, anebo máte za svou pliometrii, pliometrické cvičení, tak můžete vlastně na základě tohoto testu vyzjistit jako výsledky na ten counter move and jump. Je to jeden z testů, který zase používá se na to plošina, která stojí třeba až k milionu, ale nemá smysl vůbec to používat. Je lepší právě udělat si ten test na té aplikaci MyJump 2, která vám stojí 300 a máte to prostě pro všechny sportovce. Potom jsem tam teda zvolila ještě i sílu třeba horní poloviny těla a strašně moc se mi líbil ten boční odhod medicimbalem, což je v podstatě takový test, který je specifický zase pro golfisty, pro baseballisty, pro hokejisty. Je to vlastně rotace, kdy ten člověk stojí bokem, vezme si medicimbal, pokud máte malé děti, není vůbec žádný důvod to nedělat, klidně jim tam dáte nějaký balon, třeba basketbalový nebo jiný, ale obvykle se to dělá s tím medicimbalem 1 až 3 kg. Jo, postavíte se bokem, zase zarotujete si a vlastně máte tam sílu trupu, korečko a vlastně sílu té horní poloviny těla. Což si myslím, že na těch testech hodně chybí, když to jsou testy stylové. Tak, potom další ruční dynamometrie. A ta ruční dynamometrie zase není to úplně nákladný test. Když si ten dynamometr koupíte, stojí to, myslím, úplně ta nejlevnější varianta nějaký 300. Tak, to je asi, jakoby jsem udělala chybičku, tam je skok daleký. To vám ještě přehodím. Takže ta ruční dynamometrie je vlastně, že mačkáte takový mačkátko, já to ještě potom opravím. A je tam výhoda vlastně u té ruční dynamometrie ta, že je prokázané, že tam existuje transfer. To znamená, že vy, když nemáte možnost mít dynamometr na dolní končetiny, který je strašně nákladný a drahý a hrozně těžko se nastavuje, tak můžete pomocí ruční dynamometry určit, jaká zhruba je síla vlastně i těch dolních končetin, což je perfektní. Jo. To znamená, že tam ten transfer funguje, takže vy na základě té ruční dynamometrie můžete určit i právě sílu těch ostatních svalů.
Potom jsem tam dala leg set, což samozřejmě bacha na techniku, tam je strašně důležité si dávat pozor na to, aby to provedení bylo správné. A zase ten leg set je na 30 sekund u těch mladších kategorií a na 60 sekund potom u těch starších kategorií. Jo, samozřejmě není to úplně vyloženě test síly vlastně toho trupu. Hodně se tam zapojí bedrokyčlostehní svaly, to znamená ty svaly horní části dolních končetin. Ale i tak ten test prostě je v pohodě, jo, je na těch 30 sekund, je to v pořádku. Tak potom tam je teda výdrž ve zhybu nebo ve visu, podle toho, na co cílíte, já spíš jsem za ten zhyb, a nebo potom zhyby v těch starších kategoriích, zase je to jeden z ukazatelů síly zádových svalů, prsních svalů, horních končetin, bicepsu a tak dál. Pak je tam teda ten skok z daleký z místa, pardon? Často s ním bývá problém, pro mě, že ti do toho skáču, u toho zhybu, hodně hráčů a hráček s tím mývá problém, takže z začátku bejt vytrvalý, nebo jak to říct, no to slovo mi teď úplně vypadlo, no to nevadí, to nebylo důležitý. Jasně, on ten problém jako z hlediska těch zhybů je, protože ten florbal je hodně cílený na dolní končetiny, ale ono právě i vzhledem k tomu, jak jsme tam třeba měli ten test na ten boční odhod, tak ta horní polovina těla je nesmírně důležitá, hlavně jakoby práce toho trupu, a tady napovídá někdo trpělivost, takže trpělivost se vyhýbí. Už jsme na to přišli. Potom teda tam byl ten špatný proklik na ten skok daleký z místa, což zase je takový jeden z ukazatelů, ale není to úplně pro florbal. Je to vlastně taková ta maximální síla, kterou vy máte na jedno opakování. My u toho florbalu bychom rádi trošku víc těch opakování, a k tomu se ještě dostaneme. No a potom u těch starších kategorií je tam ta maximální síla na bench pressu, na dřepu, zadním dřepu s osou a nebo na leg pressu. Jo, vy ten bench press i ten leg press můžete dělat i s těmi mladšími kategoriemi. Není to úplně jakoby prokazatelný a není tam úplně důvod to s nima to testování dělat. Opravdu je lepší to dělat až u těch starších kategorií. Stejně u těch mladších kategorií se moc nedoporučuje nebo netrénovat maximální sílu, jo, protože nemá potom smysl na ten test u těch mladších kategorií dělat, spíš si jakoby sami berete čas, že vám to vlastně nic extra jako nedá. U těch starších berme druhým věkem třeba dorostence nebo potom už juniory, tak tam to jako smysl má, ale u mladších opravdu ne. Pokud byste chtěli tu maximální sílu třeba zjistit, tak ta ruční dynamometr je úplně perfektní. Jo, tam vlastně ničemu neublížíte, vidíte, jakou má sílu stisku a z toho to vlastně můžete i potom predikovat, jak to bude do budoucna. Tak, dále tam máme rychlost a agility, tady už začíná být zajímavé, já jsem vám schválně semka na ten obrázek vpravo dala ten strid, to znamená ten akcelerometr, který vám může ukázat právě tu akceleraci při nějakém sprintu, takže vy pokud zase máte tu trpělivost a dokážete vlastně tomu člověku z člověka vyměňovat ten strid, tak si s tím můžete dát tu práci a můžete vlastně to nějakým způsobem ukázat, může to fungovat. Tady tohle se mi strašně líbilo, ten test, protože to je zase 5 metrů tam, 5 metrů zpátky, 10x za sebou. Je to pro ty děti adekvátní, je to vlastně i v tom Eurofit testu, v alfa testu pro děti, takže tohle je perfektní test právě pro ty mladší kategorie. A samozřejmě, protože vlastně 5 metrů je zhruba taková ta vzdálenost, která je pro nás zajímavá, tak i pro ty starší. Potom teda je to sprint na 360 metrů, zase je to jednorázovka, takže není to úplně přesně pro ten florbal. Potom to plate taping test, ten je hrozně dobrý, protože je to na horní polovinu těla a je to zase na rychlost té horní poloviny těla. Jo, to znamená, že máte vlastně stůl, máte dvě kolečka a co nejrychleji za nějaký časový úsek tam dáváte vlastně ten tapingový test. Potom jsem tam dala T-test, ten T-test vy znáte, to znamená, že běžíte dopředu, do boku, do druhého boku a potom zpátky pozadu. Nevýhoda toho T-testu je v tom, že vlastně je kraťučký a vy ideálně byste na něho měli mít fotobuňky, jo, protože když to měříte jenom stopkama, tak je to takové nějaké podobně jako toho krátkého sprintu, takže tam ty fotobuňky by byly celkem žádoucí. No a potom teda tady mám ten 5 metrů multiple shuttle repeat sprint test, který zase ukázal nějaké anaerobní výkonnosti, kde interval zatížení je 6x30 vteřin s 35 sekundami
odpočinku. Jo, což je podle mě takový úplně perfektní test právě pro florbalové zatížení, takže on není úplně jakoby známý, nejsou k tomu úplně normativní hodnoty, ale jako líbil se mně, protože byl zrovna takový, jakože fakt ukazuje to, co je docela dobré. Jinak ta valná většina těch testů, které jsem tady ukázala, tak je z testové baterie pro lední hokej. Jo, takže já jsem to hodně brala i z toho ledního hokeje, který tomu neříkám jakoby podobný, ale jako hodně, hodně blízký. Já jediný, co bych k tomuhle, promiň, že ti do toho skočím, co se týče rychlosti a agility, tak většina z vás bude znát asi Illinois Agility Test, který se dělá ve florbale poměrně běžně. Silva i říkala, vlastně ten člunkový běh těch 10x5 metrů u těch menších dětí, u těch starších klidně můžete dát to Illinois Agility, jestli jste na to zvyklí, není jako problém. Jo, jenom jsme tady zase chtěli dát nějaké další jako možnosti, které by vám mohly třeba pomoct. Tak, děkuju. Potom teda anaerobní výkon a kapacita, tak je tam obrovský rozdíl mezi beep testem a tím jojo testem. Jo, ten jojo test je lepší v tom, že vlastně tam máte právě tu pauzu, kterou musíte dodržet. U toho beep testu v podstatě ta pauza závisí na vás, jak rychle běžíte nebo pomalu běžíte, jak dokážete odhadnout ten čas mezi těmi jednotlivými šatly, mezi těmi jednotlivými běhy. Určitě u těchto dvou testů, toho jojo testu i toho beep testu, by bylo dobré, kdyby se s těmi dětmi předzkoušeli, protože bylo prokázané, že vlastně při opakování toho testu během nějakých 30 minut, tak vždycky ten druhý test byl výrazně lepší. Jo, to znamená, je to jenom z toho důvodu, že vlastně ty děti nedokáží tak jakoby určit ten čas nebo tu vzdálenost, neví, jak si mají rozvrhnout ty síly. Jo, takže je vždycky dobré, aby věděli, do čeho jdou. To znamená, aby buď to ten beep test, pokud ho budete dělat, anebo ten jojo test měli předzkoušený a znali ho. A teďka se nám někdo hlásil a já nevím kdo a nevím, co se chtěl zeptat. Pokud má někdo dotaz, tak ho vzneste. Tak asi nějaký omyl? Asi omyl. Tak potom teda je tam Wingate test, ten je zase náročnější, je to 30-sekundový test do maxima, kde se teda dělá na kole, na speciálním kole v laboratoři, ale zase je to pro ty starší kategorie. Já jsem vám tam dala zase proklik na hokej. Myslím si, že tam byli nějací, jestli z Vítkovic hokejisti nebo někdo, takže můžete se podívat, že zase jako je to spíš pro ty seniorské kategorie. Je to zase jakoby takový test do maxima na dolní končetiny. A potom aerobní kapacita, tam vám výrazně nedoporučuji používat ten Coolproof test 12-minutový, protože opravdu s tím florbalem nemá úplně moc společného a spíš se soustředit třeba na beep test, který ve finále může být taky 12-minutový, ale jde nám hlavně o to, aby jsme opakovaně běhali nějakou vzdálenost s tím, že ta intenzita se zvyšuje. Jo, takže tam spíš jakoby bych to dala takhle. No a oni potom vlastně ještě udělali nějaký specifický, pro ten hokej specifický test, kdy teda se úplně upustilo od nějakých testových baterií a od roku 2014 vlastně dělají ne ten beep test jakoby běhací, ale dělají přímo vlastně test na bruslích. Jo? Takže ta specifikace vždycky do toho sportu je hrozně důležitá. Tak, další, potom teda už je to plánování. Jari, chceš nějak něco začít doplnit nebo tak? Ale k těm testům asi ne. Myslím si, že většina si v tom dokáže vybrat, plus tam jsou ty odkazy a je možnost potom nahlídnout i do těch materiálů, který já tam trenérům nahraju nebo jim je pošlu. Takže si myslím, že co se týče testů, bylo řečeno víc než dost. Super, děkuju. Tak mám před sebou plánování. Plánování je v podstatě nesmírně důležitý pro trenéra, protože největším nepřítelem kondičního trenéra je čas. A vy potřebujete za tu minimum času, který máte, tak naplánovat pro ty lidi přesně to, co by měli dělat tak, aby to vedlo k nějakému cíli. A ten váš cíl by měl korespondovat s tím cílem toho sportovce. To znamená, že optimálně zlepšení toho sportovce, aby nedocházelo k nějakým zraněním nebo aby tam nebyly nějaké problémy u toho sportovce. A hlavně, co je důležitý, tak musí být ten plán takový, aby korespondoval s tím, co ten člověk je schopný, ochotný absolvovat a co mu bude dělat radost. Tady bych zmínila, to už jsem říkala minulé, že je strašně důležitý komunikovat s rodičema, komunikovat s dalšíma trenérama, když náhodou ten člověk dělá ještě jiný sport. Nedej bože, když ten jiný sport má ještě vrchol třeba v jiné části sezony. To znamená, vy děláte třeba sport, který má vrchol v zimě a on třeba k tomu dělá ještě fotbal, který má vrchol třeba v létě nebo jinak, tak tam je to hrozně těžké, abyste naplánovali opravdu
pro toho člověka tu zátěž optimální. Já neříkám, že by to neměl dělat, to rozhodně ano, ať klidně chodí do všech možných kroužků, ale tam potom je problém ten, že vám v 16, v 15 letech s tím sportem sekne úplně, anebo nějakým způsobem zpomalí ten jeho tělesný vývoj a růst, jo, což je úplně blbé. Tam jde o to, u toho plánování, že vlastně vy si vytváříte nějaké intervaly a pomocí těch intervalů, protože rozvíjíte třeba rychlost v nějakém období, rozvíjíte vytrvalost v nějakém období a intenzitě, sílu a tak dál, tak potřebujete ty období naplánovat tak, aby vlastně do té sezony ten člověk přišel připravený. Já jsem tam potom Jardovi dávala taky pěkný obrázek, jestli ho tam máš, tak ho tam klidně můžeš šupsnout, Jardo, nebo jestli tam je kousek dál nějaký nový slide. To bylo ještě dál, myslíš? O, v pohodě, to je ono. Dobrý. Tak tady vlastně se můžete podívat na to, jak vypadá ten celý život toho sportovce. Jo, my se skládáme úplně jakoby z tréninkových jednotek, což je v podstatě taková ta nejmenší část. Je to vlastně 1 až 3x za ten den. Když máte jednu tréninkovou jednotku, anebo máte 3. Někdy můžou být i 4, ale to už úplně nedává smysl. Potom je mikrocyklus, ten se vlastně skládá z těch jednotlivých tréninkových jednotek. Většinou je to zhruba týdenní režim. Potom je mezocyklus, což je jakoby takové období, které není úplně jakoby dané nějakým třeba časem, ale spíše to interval, kde se věnujete rozvoji nějaké schopnosti. To znamená, může to být takových 8 až 12 týdnů podle toho, co chcete rozvíjet. Makrocyklus, to potom je vlastně celý tréninkový rok, to znamená, to je rok toho sportovce. Potom tam bývá olympijský cyklus, to znamená, že i v rámci toho olympijského cyklu jsou vlastně ty makrocykly postavené tak, že vlastně na začátku první rok po té olympiádě je největší objem a největší intenzita potom nastává až před posledním v tom olympijském cyklu. A ten úplně poslední, ta úplně poslední část je vlastně už takový vyladěvání té formy. No a potom je tam celý život sportovce. To znamená, tady se můžete podívat, že ten sportovec může absolvovat klidně až 4 olympiády v případě, že to je olympijský sport. A největší problém toho je, že vlastně vy každý ten rok toho sportovce nějakým způsobem posouváte. A ten jeho progres, když třeba přijde k vám jako k novému trenéru, nebo od někoho odejde, nebo prostě je pozranění, nebo nový člověk vlastně přijde třeba v 16 letech k vám a je úplně perfektní a vy zjistíte, že je výborný talent, že prostě mu to jde, tak ten progres by nikdy neměl být nějak moc výrazný. Většinou se říká okolo do těch 10%. Jo, když ten progres bude třeba 20-30%, tak je to strašně moc pro toho člověka. Na druhou stranu, když se podíváte na ten jeho sportovní život, vy vlastně v florbale máte už nějakou mini přípravku, máte tam člověka 5letého, tak většinou trvá 8 let, než toho člověka dostanete do takové top formy. No a když se na to podíváte, že vlastně ten člověk je tam od nějakých 6 let, tak potom dejme tomu plus 8 let, tak to je nějakých 14-15 roků, což je úplně takový ten nejhorší rok, kdy vám vlastně s tím sportem může seknout. Je to pro něho strašná dřina. Jo? To znamená, že vy v podstatě i tím, že to hodně zpestříte ten trénink, že nebudete akcentovat vlastně nějaký výkon, ale spíš nějakou hru, že ten člověk se do toho bude těšit, do toho sportování a že začnete opravdu důsledně pracovat a důsledně plánovat až v nějakém pozdějším věku od nějakých dorostenců dál s tím, že ta juniorská kategorie je pro nás stěžejní, tak potom zabezpečíte to, že toho člověka to opravdu bude bavit a v těch 16 letech, po těch 8 letech, což je prokázané ve většině sportů, to tak bývá, tak vám s tím nesekne, jo, což je strašně důležité. Tak, můžu se posunout kousek dál, Jari? Jasně. Tady vidíte vlastně, jak ten tréninkový plán vypadá. Já jsem sem dala 2 slajdy. V první části vlastně je tam nějaká základní příprava, to je tam modré pole, pak je tam ta specifická příprava, potom je tam předzávodní období a závodní období, nebo předsoutěžní období a soutěžní období, a potom je tam období regenerace. Jo, máte to vlastně krásně rozfázované, to znamená, že vidíte ty jednotlivé makrocykly, a ty jednotlivé mikrocykly, samozřejmě těch mikrocyklů je logicky 52 v té nejběžnější formě. To znamená, že máte 52 týdnů k dispozici, což čítá nějakých 800 tréninkových hodin, co znamená, dejme tomu nějakých 400 tréninkových jednotek v tom maximu. Jo, zase liší se to podle kategorie. Když máte seniorskou kategorii, tak tam je třeba 800 až 1000 otrénovaných hodin za rok. Když máte ty mladší kategorie, tak je jich samozřejmě méně. S tím, že méně jich je proto, že ty děti se hýbou. Jo? Nezapomeňte na to, u těch dětí se dělá obrovská chyba v tom, že vy se snažíte jim dát opravdu třeba těch, já nevím, 15-12 hodin tréninkových za ten rok, ale to je obrovská chyba, protože ty děti se v podstatě hýbou
i třeba ve škole, jo, není problém s tím, že vlastně jsou i ve škole nějako aktivní, jo, takže tam si na to dávejte pozor, jo. A Jary, můžu do toho vstoupit, prosím tě, já si musím pro nabíječku jenom skočit. Určitě, jasně. Co se týče vždycky té přípravy v rámci celé té sezóny toho RTCčka, takzvaného ročního tréninkového cyklu, pokud se bavíme o letní přípravě jako dneska, tak vždycky si naplánujte to, co chcete trénovat v té letní přípravě dopředu. Nejlépe ideálně, když začínáte třeba, řekněme modelově, začínáte od června, tak si naplánu, OK, v červnu začneme tím, že prostě budeme mít dva tréninky týdně, budeme to chtít tím, že z začátku jenom čistě, aby jsme si najeli ten režim, protože víme, jaká teďka byla doba, bude trošku náročnější se do toho dostat zpátky. Pak už třeba budu chtít u menších dětí, budu mít furt zaměřeno na nějakou koordinaci, flexibilitu, pohybové hry, budu se tam snažit dát nové pohybové vzorce, případně zdokonalovat ty procesy dřívější. U starších zase kategorií už tam můžu spát zase věci, jako jsou síla, rychlost, případně ta vytrvalost. Jo, a postupně můžeme vlastně přidávat nejenom ten objem, ale hlavně potom tu kvalitu těch tréninků. To znamená, že u těch starších kategorií jsem zvyklý trénovat 3 až 4 tréninky týdně, potom můžu dát 3 tréninky nebo 2, ale zase už to bude nějaká jiná dimenze. Jo? Teď to asi předám Silvě, já jsem jenom tak řekl nějakou vsuvku. A tak nějak jsem ještě trochu víc rozebral to přípravní období. Ty už tady máš potom krásně připravenou celou tu sezónu, jak by to třeba kondičně mohlo vypadat, ale nechtěl jsem ti to úplně brát, protože to bych si týš líp než já. Děkuju moc krát. Já jsem potom v tom dokumentu, co jsem vám posílala, tak tam je vlastně rozpracovaný úplně dopodrobná trénink cyklistický. Mně se nejvíc osvědčilo, že jsem si to udělala do Excelu, kde vám to vlastně spočítala, dala i ty tréninkové hodiny. Spočítám vám to vlastně i nějakým způsobem intenzitu, pokud si tam zaznamenáváte počet tréninků a tak, takže ten Excel je takový z toho pohledu výborný. A tady vlastně vidíte, jakým způsobem to vypadá. Já jsem se snažila to dělat tak nějak ekologický, jak vám to zhruba vychází na ten floorball, to znamená, že ten 6. měsíc, ten červen, je nějaký začátek toho přípravného období a potom ten květen bývá odpočinkový s tím, že tam je ta stěžení sezona. Všechno jsem tam vlastně jakoby takhle zdala na hrubo. To znamená, že z hlediska té vytrvalosti, tam ten akcent je na začátku té sezony. Samozřejmě, že když k tomu budete přistupovat jako k týmu, tak ano, ale v případě toho, že máte výborně vytrvalostně připraveného sportovce, tak není důvod, abyste mu tam dávali akcent na ty vytrvalecké tréninky. Jo? Zase je docela fajn, když byste s těma sportovcema pracovali i trošičku individuálně a můžete jim tam přidat třeba trošku rychlostních tréninků, nebo trošku výbušnosti, nebo trošku síly. Jo? Takže zase jako unifikovat je úplně nemá smysl. A tady vlastně vidíte, jakým způsobem je to rozfázované. Asi nejlépe na té síle. Jo? Tady vlastně můžete vidět na začátku nějaké funkční tréninky, to znamená posilování kórečka, adaptace, potom teda hypertrofie, u těch starších kategorií maximálky, potom už tam do toho vstupuje k těm maximálkám pliometrie, a pak už tam máte pouze pliometrii a máte tady vlastně sezónu. Zase to postavené, když se to podíváte na tom příkladu silového tréninku úplně logicky, jedná se hlavně o ten reziduální efekt, kdy vlastně maximální síla, pokud ji natrénujete, tak vám vydrží ještě 3 měsíce po té, co skončíte s tím tréninkem. To znamená, že vy plynule přejdete do té pliometrie a ta maximálka vám vydrží ještě na začátek té hlavní sezony, což je pro nás úplně perfektní. Pliometrie, nevíme, co je pliometrie, bylo to na minulém semináři, ale dobře. Je to vlastně trénink, kdy střídáte tu koncentrickou část a excentrickou část. Pliometrii si můžete představit jako například podřep a výskok. Je to vlastně jakýkoliv běh, je to i třeba ve florbalu to, že přitáhnete hokejku k sobě a vystřelíte. Všechno tohle, jakýkoliv takovýhle pohyb je vlastně pliometrie. Ten pliometrický trénink byl hodně upozaděvaný nebo neúplně tak rozvíjený, ale zjistilo se, že právě pliometrický trénink nebo třeba nějaký trénink, kdy máte kontrastní, že máte silovou složku a potom tu pliometrickou, tak výrazně působí na dynamiku, na výbušnost vůbec toho sportovce. To znamená, že pro pliometrický trénink najdete uplatnění ve všech sportech,
a ve v tom florbalu zvlášť, protože máte krátké sprinty na krátkou vzdálenost, kde potřebujete být velice rychlí, máte tam izometrickou sílu, to znamená nějakou statiku v soubojích a potom hnedka akcelerace, zastavení decelerace, z toho akcelerace a tohle to všechno je vlastně pliometrie. To znamená, když to představíte, tak například obyčejný běh, kdy střídáte koncentrickou a excentrickou fázi, tak je pliometrické cvičení. Já bych to třeba zjednodušil tím, že si to můžete hodně připodobnit k výbušné síle nebo k explozivní síle. Jo, je to takový předvoj, ta pliometrie s přechodem na tu výbušnou sílu, to znamená třeba výskok z dřepu prostě na bednu. Jo, že jdu do podřepu a vyskočím na pliometrickou bednu takzvaně, nebo i na obyčejnou zítku. Jo, tak takhle si můžete představit ten pliometrický pohyb nebo cvičení. Všechno by se to mělo dít v co nejkratším čase. To je ten princip. Jo, to znamená, nejde ani o to, abyste vyskočili co nejvýš, ale abyste vyskočili co nejrychleji a třeba i opakovaně, což je vlastně pro nás strašně důležité. No a tady vlastně potom už v té sezóně, to nevadí, ale ne v takové, v té sezóně už vlastně potom vy už tu pliometrii, anebo tu maximálku, anebo tu rychlost ani tak moc nerozvíjíte, protože tam už máte vyloženě tu sezonu. Tam už řešíte to, že jdete ve vysokých intenzitách a střídáte to s odpočinkem. Vidíte, že vytrvalost už vlastně ani trénovat nemusíte, protože ten samotný zápas, pokud ten člověk nastupuje, pokud nesedí, tak je sám o sobě vytrvalostní trénink. Takže tam už opravdu jenom regenerujete a máte výkon. Regenerujete a máte výkon. My to potom ukážeme ještě u těch jednotlivých mikrocyklů. Tak, děkuju. Ty mikrocykly můžou být teda různé, zase jenom se můžete podívat. Je jich asi 22 druhů. Jo, 22 druhů mikrocyklů. S tím, že já vám doporučuji používat maximálně 3 až 4. Rozhodně nemá smysl udělat prostě všecko, ale vzít si pár takových základních, které budete dělat u těch vašich kategorií a tyhle si prostě rozvíjet. Jo? Samozřejmě záleží taky, jestli máte člověka, co je po zraní. Tam je úplně jiný systém, úplně jiný mikrocyklus, než když máte třeba nějaký rozvíjející nebo stabilizační, anebo právě ten předzávodní. Tím se vlastně dostáváme k taperingu, to znamená, já bych ráda tak jako zmínila, že není úplně nutné, abyste makali a dělali vlastně co nejvíc tréninků, co největší objem, co největší intenzitu celou dobu. Ten tapering si představte jakoby období, které předchází třeba nějakému bojích třeba v playoff. To znamená, vy máte sezonu a potom máte nějaký vrchol té sezony, na který potřebujete toho sportovce připravit. Samozřejmě, že u vás to hrozně těžké, protože liga jede, skončí liga a jede playoff. Ale můžete jakoby nějakým způsobem podvědomě toho člověka připravit na právě nějaký vrchol té sezony. Tam se jedná o to, že vlastně u toho taperingu vy zkracujete tréninky nebo snižujete intenzitu. Nebo tréninky jsou úplně lehunké, tak, aby ten člověk se vlastně vyladil. To období není jako dlouhé, třeba 14-denní, ale v případě třeba, když to nebude tak horlivé, jak třeba to bylo letošní sezonu, máte nějaký prostor, třeba 14-denní, tak je třeba ubrat těch tréninků, a nemyslím jakoby fakticky, ale té intenzity v tom tréninku, tak, aby se dali prostor právě tomu, aby se to tělo vyladilo. Když mi tam já dodá ten dražší slide, tak tady vlastně vidíte nějaký příklady. Tady potom máte vlastně hru. Například normální trénink je 6x3 minuty, minuta odpočinku a vy v rámci taperingu tam dáte 4x3 minuty a minuta odpočinku. Jo, vždycky těm lidem trošku uberete s tím, že samozřejmě ten volný čas, který vám tam vybyde, tak můžete věnovat něčemu jinému, něčemu méně náročnému, nějakým taktickým přípravám, střeleckým přípravám a tak dál, ale rozhodně to není v maximální intenzitě. Tak, a teďka se dostáváme k těm jednotlivým mikrocyklům, jak by mohly vypadat. Já jsem vám sem dala fakt jenom příklady, je jich hrozně moc. Tady vidíte takový základní, to znamená, máte trénink každý druhý den, sobota, neděle, volno. Pak tam můžete vidět tréninky, kdy vlastně máte 5 těch tréninků za týden, takže máte třeba pondělí, úterý, pátek, sobota, neděle. Čtvrtek, pátek, sobota. Takže můžete těch tréninků mít hroznou spoustu, těch mikrocyklů taky. Ten mikrocyklus vlastně s těmi osmi jednotkami tak je vlastně takový, že je to pro lidi, kteří třeba studují, nebo ti, kteří vlastně nechodí do práce, nebo nějak do školy, mají tam ten prostor, nebo jsou třeba ve speciálních sportovních třídách. To znamená, že máte dvoufázové tréninky. Zase bylo prokázané, že dvoufázové tréninky, když tu tréninkovou jednotku rozdělíte, i když třeba jakoby ten objem je stejný, ta intenzita je stejná, ale rozdělíte to dvou sekcí,
tak je to daleko efektivnější, než když to máte v jedné sekci. Jo, proto vlastně je ta tendence dělat spíše jakoby ty dvoufázové tréninky u těch profesionálních sportovců. A plus pomůžete regeneraci. Velmi takže často tohle to dělával Jarda Jágr. Často o tom hovořil, že neměl rád tréninky, které byly třeba dvouhodinový, ale on si dal trénink dopoledne hodinu a hodinu odpoledne, případně se večer třeba ještě vjezdil na kluzišti a dalo mu to daleko víc. Jo, samozřejmě ten člověk to na tom těle i sám pozná, jo, že když se ten trénink, i když je vlastně obtížností stejný, ale rozdělí se, tak samozřejmě to tělo na to reaguje líp a cítí se líp. Je to daleko lepší z hlediska regenerace. Jo. Máte čas, prostě byste zregenerovali. Pomůžete vlastně super kompenzaci, to znamená, pomůžete tomu, aby tento doplnění energie bylo rychlejší, lepší a efektivnější. To znamená, pokud máte tu možnost nebo nějakou svěřenci, který třeba je šikovnej, tak určitě tam zkuste nějakou tu dvou fáz dát. Teďka to třeba bylo výborný, jak byly ty onliny, jak byly prostě středoškoláci doma, tak byla perfektní možnost vlastně dělat jakoby dvoufázové tréninky, ale bohužel tam zase bylo to, že oni byli sami a nebyli v kolektivu nebo nebyli s vámi. Jo? Tam je to strašně kontraproduktivní. Tak, můžu poprosit další slide? Zase se vám sem kadala další tréninkové možnosti. Většinou taková nejoblíbenější ta struktura je to 3+1 a 5+1. Co u tohohle je důležité zmínit, tak zase ta druhá, ten opačný pól, to znamená, vždycky byste v tom týdnu měli mít minimálně jeden den úplně volno. Jo, to vám doporučuji. Protože zase získá regenerace a tak. A to volno neznamená to, že ten člověk se půjde třeba, nevím, 50 km vyjet na kole. To volno znamená, že opravdu nic nedělá, věnuje se něčemu jinému, kamarádům, četbě, knížek, cokoliv jiného, ale opravdu je tam totální volno. Protože když ten člověk je přetrénovaný, má každý den třeba, nevím, 3-4 tréninky, což jsem taky zažila, takový svěřence, tak to potom je taková marná práce toho trenéra, protože ten člověk vám poroste 2-3 roky a potom ho zničíte. Jo, to nemá smysl. Zase tady potom vidíte nějaké další struktury a u toho dvoufázového tréninku potom tam jsou struktury, které se dají kombinovat. Jo. Tam to znamená, že nedá se úplně dát třeba silový trénink dopoledne a pliometrie odpoledne, ale dá se kombinovat silový trénink a vytrvalost. Jo. Takže vždycky tam můžou být nějaké kombinace, možná Jarda vám řekne ze zkušenosti s Florovou trošku víc o ní. Co mně se třeba osvědčilo, což zní trošku divně a Silva teď se asi zhrozí, ale rád jsem dával dopoledne rychlostní trénink, odpoledne jsme potom dávali trochu vytrvalosti, decentně, takovou tu smíšenou formu vytrvalosti a pokud jsme jeli druhý den, bylo to většinou formou nějakého třeba z kondičního soustředění a podobně, tak třeba druhý den jsme udělali přesně tu kombinaci, kterou i Silva říkala, znamená silový trénink zase s nějakou smíšenou vytrvalostí odpoledne, ale bylo to třeba už specializovaný na tu hru. To znamená, že my jsme tu smíšenou vytrvalost jeli třeba formou her do toho florbalu, jo, nebo do jiného sportu, ale měli jsme to tu vytrvalostní složku tak, aby to třeba bylo zábavnější. Takže tohle se samozřejmě kombinovat dá, ale každý ten trénink musí mít jasný meze a neměl by trvat delší čas než třeba hodinu, jo, kde samozřejmě tím beru, že se může stát, že pokud tam máme složky, jako je warm-up nebo rozehřátí rozcvička, anebo na konci zase nějaké protažení, že to může být trochu delší, ale samotná ta fyzická zátěž by neměla být delší těch 60 minut, protože potom stejně už to je vlastně kontraproduktivní, není tak efektivní a zbytečně si tím bereme čas. No a tady třeba se jako zastavíte nad tím, když třeba trénujete maximálky, jsou tam strašně dlouhé pauzy, tak jakým způsobem vy uděláte hodinový trénink na maximálky. Jako bude vám na to trvat samozřejmě další dobu, ale v té poslední strávíte třeba 2 hodiny, ale jakoby toho čistého času trénování zase jakoby nebude tolik. Jo? Tam fakt jako hrají roli ty pauzy. Na druhou stranu, když budete s dětskama na silovým tréninku v posilovně a nebudete dělat maximálky, tak fakt doporučuji maximálně 45 minut posilovat. Pak už to nemá smysl. Jo? Pak uvidíte, že to tělo prostě slábne, je to úplně kontraproduktivní. Takže opravdu 45 minut, když budete mít tu hlavní část toho tréninku v posilovně a nebo jakoby té síly, tak to bohatě stačí. Víc už ty děcka nezvládnou. To sami platí o rychlosti a to už jsme si říkali minule. Tak, tady potom můžete vlastně vidět zase nějaké příklady, abyste se podívali graficky. Zase se jedná o takové ty sloupečky, to znamená ať už intenzitu a nebo ten objem. Takže tady se můžete podívat zase na nějaké příklady, kdy teda vidíte, že tam je nějaký nárůst vlastně v rámci toho cyklu
Vždycky by to mělo být v rámci té superkompenzace, to znamená, že mám první cyklus trošku menší, pak to jde nahoru a pak se to zkracuje. Ale to je lineární postup, nebývá tak většinou, to znamená, že vždycky ty mikrocykly se trošičku liší. Když mi tam Jarda ukáže další, tak uvidíte hnedka další typický. Jo, ten nahoře je typický, to znamená první den zátěž, druhý den trošku větší, třetí trošku větší, pak je pauza nebo lehká zátěž. A ten další mikrocyklus, to znamená ten pátek, ten už je trošku víc, než byla ta první část, než bylo to pondělí. A pak už to pomaličku roste. Roste buď to intenzita, anebo roste objem. Jo, a vidíte, že vlastně v tu sobotu, v tu neděli, pardon, tak je tam úplně totální pauza. To znamená, ten člověk si jde třeba na půl hodinky na procházku, nebo si zajede prostě na kole na zmrzlinu za kamarádama. Jo, takže vždycky je tam potřeba mít nějakou pauzu. Tady zase potom vidíte opačný, to znamená, zase jako tam jsou dva vrcholy v tom mikrocyklu, ale jsou opačně takové šokové. To znamená, že tam je menší jakoby intenzita a potom tam veliká intenzita a trošku menší intenzita. Zase menší, zase a zase. Jo, takže jsou tam jakoby dva takovéhle základní druhy těch mikrocyklů, ten šokový a ten lineární. No a tady vlastně můžete vidět na tom spodním obrázku, tak to je takový typický mikrocyklus pro nějaké soutěžní období, kdy vlastně máte na začátku volnější trénink, potom máte úterý, středa takový jakoby intenzivnější, čtvrtek bývá zase volnější, pátek už je takový vyladěvací nebo třeba jenom herní, taktický a tak dál, v sobotu a v neděli potom máte třeba nějaký zápas. Jo, to znamená, že to už je takový vložně zápasový. A je to tady, videa. Uvidím, jestli se mi to podaří spustit. Jenom si se mi tam... Ne? Už. Jo, já jsem chtěl vypnout ten zvuk, ať nám to tam nevadí. Tak super, super, super. Povídej, Jary. Co se tady krásně můžeme vidět v rámci té koordinace, co těm dětem můžeme udělat za cvičení, jo? Zase jsou to nový pohyby pro ty děti. Zároveň cokoliv děti dělají na čtyřech, znamená, jsou jako zvířátka na čtyřech, je to daleko lepší pro rozvoj hlubokého stabilizačního systému, jo, pro ty děti. Takže super věc na ten střed toho těla. Takže doporučuju. Tady vidíte, že i za málo peněz se dá udělat hodně muziky. Obyčejný třeba i koordinační žebřík, už většina z nás ho má. Potom tady vlastně v obyčejný přeskakovačky. Dá se využít i lavička, ale pro ty menší děti může být trochu vysoká, takže klidně můžeme na zem třeba položit jenom, může být položený lano, nebo může být položená nějaká tyč nebo prkno. Jo, zase další, prolejzačky skrz obruče. Jo, zase je to nějaká koordinace, musí to vracet zpátky na ten kužel. Jo. Já bych tady poprosila jenom u těch dětí, abyste na ně úplně netlačili, jo? Oni si to potřebují strašně moc srovnat. Vytvoří si to spojení vlastně s tím CNS, ono to nějakou dobu trvá, takže netlačte na ně, ať si to prostě na to přijdou, jo? Na ten systém, jak by to měli dělat co nejefektivně. Oni se snaží, jo? Oni sami od sebe tu efektivitu prostě v toto chtějí dávat, jo? Ale zbytečně možná rodiče jakoby, nebo trenéři jakoby nutí do nějakých systémů, jak to mají udělat, jo? Oni by si na to měli přijít sami. Jo, to je takový asi nejzákladnější. Jarmulky se netěste, je to z izraelského webu. Tenisová škola. Jo, samozřejmě zase další věc, jo. Musí nějakým způsobem sundat míček z kuželů, jo, na nějaký zvukový nebo vizuální podnět, reagují, že zastaví a strkají třeba do těch kužílků. Jo, tady zase loví rybičky třeba, jo, a tak dál. Další věc, musí okoruka, jo, koordinace okoruka, ta šikovnost. Jak kdyby pracovali s hokejkou, že jo? Jo, hele, obě dvě ruce na tyči a musí se došáhnout pro to, takže super věc, můžu zase k tomu florbalu dávat do koše. Jo, pro ty děti super věc, nový pohyby, nový věci, bude je to bavit, jo, věřte, že jo, tak takovýhle jako dá se říct hlouposti. Takže co vy vymyslíte, prostě i s obyčejnýma věcma, netřeba jako pořizovat žádný drahý věci, není to potřeba. Tady jako vidíte, že je to baví, mají z toho jako radost a vy vlastně tímhletím způsobem je trénujete a takhle může vypadat vaše letní příprava u těch nejmenších kategorií. Jo, zase, ty děti se nejlépe učí tou hrou, zase mají něco na hlavě, musí vyrovnávat, jo, rovnováha, flexibilita, krásně se musí si to načasovat, ten timing, zase další věc, která se jim potom zúročí, takže
V jednoduchosti je krása. Jo, čím víc těch děcek tady budou dělat tu koordinaci a čím víc vy jako trenéři nebo jako rodiče s tím budete mít tu trpělivost, tak tím to pro ně bude. Neděste se nějakých pádů. Jo. Třeba tady vidím, jak jezdí, jo. Nebojte se toho, prostě budu jezdit na skateboardu, když jim dáte přilbu, nemusíte se ničeho bát, oni jako vypadají ty pády třeba hrozivě, ale opravdu se jim nic nestane. Jo. To stejně na kole prostě nebo cokoliv. Cokoliv budou dělat prostě jinačího, než je ten jejich sport, než je ten florbal, tak je posune v tom, že vám od toho florbalu neutečou. Jo, přesně tak. Prostě udělat to, co nejpestřejší. Tady zase jsem nešel úplně daleko. Je to z webu tělocvikary.sk. Úplně výborný kanál na YouTube. Mají tam super pohybové hry. Vřele doporučuju. Tam vyberete pro malinký děti, pro starší děti. Mají to s vysvětlením, jo? Jsou to všechno vlastně tělocvikáři, jo? Učitele. Takže z toho se dá výborně jako brát a nemusíme vymýšlet nic nového. Tady jenom podá míček někomu v řadě a ten vyběhne a ostatní se ho snaží chytit, než doběhnou nakonec. Jo? Úplně jednoduchý. Tady zase, jo, koukají děti dopředu, paní učitelka hodí míčky a oni utíkají a chtějí chytit míček. Jo? Nebo se třeba ještě zakřičí barva, jaký míček se má chytit. Jo? Můžou být různě barevný. A zase, jo, je to vizuální podnět, kdy vidějí letět ty míčky a jdou si pro ně. Jo? Slovy klasika, taková hloupost, chtělo by se říct, jo? No, a funguje to. Jo? Ty děti to baví, zase ten míček skáče, oni musí nějakým způsobem předvídat, kam ten míček skočí. Jo, tady můžete si třeba dávat i větší důraz na kvalitu toho běhu, na tu techniku běhu. Tady zase třeba u každého toho kužele, nebo dá se říct jako stanoviště, museli udělat jinou pózu. Jo. Obíhat různě kužely a podobně. Ještě bych chtěla zmínit, jakoby cokoliv budete s těma dětima dělat, tak se snažte dělat tou soutěžní formou. Jo, nedělat tam úplně věci, takový drily, to můžete dělat na těch starších nebo tak. Ale ta soutěžní forma u těch dětí je prostě nejlepší. Takže nebojte se rozdělit si je do manšaftů, klidně do čtveřic, do dvojíček, jo, cokoliv oni budou dělat proti sobě, že můžou vyhrát, nebo jenom třeba vidí vizuálně, že jsou rychlejší než ten vedle nich, tak je pro ně perfektní. Jo, přesně tak. Za mě využívejte co nejvíc ty obyčejné věci, co třeba najdete, nebo můžete využít i něco z přírody. Jo, nemusíme mít nějaké takovéhle jako umělé věci, ale můžeme využít různé větve nebo kameny, jo, když jsme venku. Buďme v tomhle tom vynalézaví. Zase, jo, já vždycky říkám, s drahýma věcma umí trénovat každý, ale správný trenér nebo trenérka se pozná podle toho, že dokáže improvizovat. Jo, tady už zase třeba můžeme už na tu reakční rychlost. Je to spíš pro trošku starší, řekněme třeba od těch mladších starších žáků, kde zase můžeme mít třeba hokejku, nebo to může být obyčejný klacek, nebo nějaká tyč. Pardon, já jsem zase nestihl vypnout zvuk, tak napravím. Zase, jo, jenom pustím tu tyč a jakmile ji pustím, je tam ten start a musím ji chytit, než mi spadne, ideálně. Jo, zase je tam start na vizuální podnět, tady si je pouštějí navzájem, nebo zase startuju propadající míček. Jednou mi může spadnout na zem třeba. Jo? Super věci. Zase nic nás to v podstatě nestojí. Výborná práce. Rychlej start na nohách. Jo? Je to ta reakční rychlost plus nějaká ta startovní. Můžete na tom začít pracovat. A postupně třeba můžete dělat větší vzdálenost mezi těma hráčema nebo hráčkama. A tohle bude děcka zaručeně bavit. Jo? Budou se hecovat, jestli to ještě chytí nebo nechytí. Jo, a fakt super věc. Jo, zase jako můžete postupovat od nějakého takového jednoduchého, jak říkal Jarda, po nějaký složitější. Když třeba tady padají ty balonky, tak oni klidně se můžou dát jakoby šátek přes jedno oko, jo, nebo můžou ty balonky padat, jakmile on třeba otevře ty oči, nebo tam může být třeba nějaký obránce, záškodník, jo, který jim potom bude jakoby vadit. Takže vždycky o těch základních jednoduchých, až oni to zvládnou, až se na to adaptují, tak to můžete jakoby postupně, a to vás napadne hnedka, jo? To není žádná věda, tak to můžete hnedka jakoby stížit, ale samozřejmě musíte brát v potaz to, že u té reakční rychlosti je to úplně stejně jako u běžné rychlosti. Jo, pozor na to, v jednu chvilku oni prostě odpadnou a už nebudou moct, jo? Nebude jim to ta hlava brát, tak v tu chvíli se s tím tréninkem končí. Jo, zase tady úplně jednoduchá věc, dám tam tenisák, souboj ve dvojicích, kdo tam je dřív, jo.
Já se přiznám, že já jsem občas velmi škodolibý, já vymýšlím prostě věci tak, aby museli nejenom zapojit tu hlavu, ale aby vymysleli, jak tam být rychlejc. A baví mě to, takže kolikrát se jako s hráčima špičkuju, prostě, že si třeba zahraju aj s nima, jo, že to jako vyhecuje k těm výkonům, takže nebojte se tam zapojit do toho taky. Další věc, tohle se mi taky hrozně líbilo, zase buď to můžou být úplně obyčejný ty talíře na to frisbee, ono to ten jeden plastový talíř stojí asi 50 nebo 60 korun, mám dojem, jo, ty úplně obyčejný, jo, není problém, zase, jo, na znamení, hodí se talíře a děcka chytají. Jo, a třeba můžeme hodit tři barvy a řekneme, jakou mají chytit a může být souboj ve dvojcích nebo ve větším počtu, podle toho, kolik mám těch talířů, jo. Jo, já jsem to párkrát zkoušel a většinou byl problém na mý straně, že já jsem neuměl hodit ten talíř, jo, takže byl problém těch dětí, ale u mě, jo. Já jsem chtěla ještě říct, no, že vlastně jako je to fajn, když vám tam běhá nějaký balon, který běží rovně, ale ty talíře jsou právě takový dobrý, že když foukne, to prostě běží úplně někam jinam. Jo, takže zase jakoby trénujete něco, co se prostě může stát na tom florbalu, stává se, že vám prostě soupeř zahne někam jinam. Takže vlastně jakoby i to, že to směřuje někam, kam vy úplně nechcete, tak musí změnit ten směr, jo, což je taky dobrý. Tak, tady už mám zase trošku k té rychlosti a agilitě, spíš pro ty starší, většinou už tím drillovějším způsobem. Můžeme využít zase na různých površích. Samozřejmě pokud to budeme třeba dělat na písku, tak tam zase může to mít ten přesah v posilování toho hlezeního kloubu, což bývá nejčastější zranění ve florbale. Takže dá se využít prostě nějaký prostor třeba běhu v písku. Jo, různý možnosti. Zase jsem zapomněl vypnout zvuk. Já se to naučím jednou. Jo, zase, jo, obyčejná nějaká běhačka. A strašně důležitý je tady u toho ta práce těch nohou. Pokud ten hráč brzdí na obě dvě nohy, na kolena, stejně, žádná brzda, abych tam měl úplně vohnutou nohu nějakým způsobem nepřirozeně. Mluvím z vlastní zkušenosti. To jsou potom věci, které se v podstatě jako, když už tak jenom velmi stěží, se dají jako smazat. A bývají potom z toho problémy. Hromada mých kamarádů by o tom mohla napsat knížku, včetně mě. Myslím si, že by to byla bestseller, jako, jo, co se týče zranění kolenou nebo kotníku ve florbale, je to prostě bohužel denní jako rutina. Zase můžete s pěti kuželama udělat prostě klidně jako celý trénink, když to přeženu, jo, co se týče nějaký té rychlosti a agility. Vzhledem k tomu, že by ten trénink neměl být delší než nějakých 10-15 minut, co se týče té zátěže v té rychlosti a máte tam samozřejmě větší pauzy, tak klidně není jako vůbec žádný problém s tímhletím zaměstnat nějakých 40 minut a pak se můžeme zase věnovat třeba nějakému rollingu a podobným věcem v rámci regenerace. Já bych u tohohle ještě zmínila, což je taky hrozně důležitý, aby ten člověk vždycky si dával pozor na to, že se nekouká pod nohy. Jo, samozřejmě za začátku je to jasný, tam se to musí naučit, tam musí tu kontrolu vizuální mít, ale potom se snažte právě i vzhledem k tomu, že tam máte potom hokejku, že tam koukáte na soupeře nebo na spoluhráče, tak vždycky, aby ten člověk měl tu hlavu zvednutou. Ono i vlastně ta změna směru pochází od té hlavy. Jo. To znamená, že ta agility nebo ta změna směru je nejdřív oči, potom hlava, potom ramena a potom pánev. Jo, je strašná chyba právě a z toho i pramení potom ty zranění, že vlastně není stabilita v tom kyčelním kloubu. Já jsem vám právě tady vybrala i nějaký trénink pro ty seniory nebo pro ty juniorské kategorie, kde můžete vlastně vidět už, že je tam maximální nasazení na tu jednu nohu, na tu unilateralitu. Jo? A dívejte se na to stabilní koleno, na tu stabilní dolní končetinu, kdy vlastně on poměrně vysoko skáče, poměrně daleko skáče, ale pořád je tam velice stabilní na tom koleni. Nikdy se mu nevtáčí dovnitř. Jo? A tohle přesně ty laterální hopy jsou perfektní na ten rozvoj té extenze a flexe v tom kyčelním kloubu. A zase je to opravdu maximální ten dopad, maximální odraz. To znamená, že to přepětí toho kloubu je tam výrazné, daleko výraznější, než je v jednotlivém souboji ve florbalu. Ale ve florbalu je ta nevýhoda, že vy tam potom máte souboje i třeba ve veliké únavě. Trošičku další věc, to znamená, že přidává tam i trup horní končetiny. Vidíte, zase podívá se dopředu, podívá se před sebe, protože čeká právě ten balón. A zase je tam maximální úsilí, maximální intenzita, perfektní práce dolních končetin.
příprava na to, že vlastně chytí ten balón. Samozřejmě tohle to jste poznali američtí fotbalisté, jo? To znamená, že tam je to trošičku jinačí, ale ten princip je stejný. Ta práce trupu je taky velice důležitá a ta práce trupu vychází z dolních končetin. To znamená, podívejte se na tu stabilitu, kterou on tam má na dolních končetinách a tohle přesně je váš úder po tom hokejkou. Jo, to znamená, tohle ten trénink, když se podíváte zpomaleně, chytnete balonek a máte tam vlastně nějaký úder hokejkou. Jo? Jo, tohle jsou výborné jako cvičení, kolikrát jsme to dělali taky. Pozor, na jakém povrchu to budete dělat. Opravdu to, tyhle ty věci dělat na stabilním povrchu, aby ne, na nějaký škváře, aby v tom skoku do strany, aby vám ta noha neujela. Jo, tam by opravdu měla být stabilní podložka a ze začátku být trošku opatrnější v těch cvicích, aby se nám fakt nestalo, že chodidlo zůstane stát a kotník si řekne, že bude pokračovat. Jo? Takže aby to potom nebylo s nějakým zraněním. Ale opravdu tyhle ty cvičení jsou perfektní a já je kolikrát velmi rád používám. A můžu říct, že třeba když jsme aplikovali u hráčů, kteří tohle nikdy nedělali, takže jsme byli schopni je prostě za měsíc a půl připravit na to, že potom byli schopni ty cvičení dělat úplně v pohodě a začali se opravdu, řekl bych, radikálně zlepšovat. Třeba já osobně jsem nečekal, že se dostaneme v těch číslech, potom v těch testech tak vysoko, jo? Takže já jsem z toho byl třeba překvapený. Jenom bych chtěla zmínit, že předpokladem tohohle všeho je právě ten trénink maximální síly. Bez té maximální síly nejste schopni dělat tyhle ty pliometrické cvičení a nejste schopni dělat ty opakované pliometrické cvičení. Když si představíte, že v pliometrii, která je velice srovnatelná potom s fotbalovým zápasem, máte nějakých 130-140 skoků za ten trénink, tak je to opravdu velice důležité právě, aby tam byly ty maximálky. A všimli jste si možná, že když máte hráče, tak oni si nestěžují první, druhý zápas. Oni se stěžují ke konci sezony. Ke konci zápasu už jsou ty svaly opravdu unavené a z té sezony jsou taky unavené. A vy je nijak jinak nepřipravíte, než právě tímhletím tréninkem v tom přípravném kondičním období. Jo, tady ještě trocha textu. To vlastně je to, co bylo teďka na tom videu, takže se můžete podívat. Je tam jenom z hlediska toho, jaký má být interval zatížení a interval odpočinku. Takže vidíte 1:20, vidíte, že to je 2x1 až 5 opakování. Potom, jak Jarda mluvil, jak tam vlastně byl ten kluk, co běžel k té tyčce a oběhávali zleva zprava, tak to bylo na základě toho, že ten trenér na boku řekl. To znamená, vy jako trenér třeba vidíte, že on se blíží, je na jeden krok před tou tyčkou a vy mu teprve řeknete, jestli to bude zleva nebo zprava. Jo, to je ten moment, kdy vlastně on musí tu změnu směru udělat. On nespomaluje, ani v tom zápase nespomaluje před tím soupeřem, který mi udělá kličku. To znamená, že zase vy simulujete to ten zápas. To znamená, že ten trenér čeká, až on opravdu bude v maximální rychlosti před tou tyčkou a potom mu řekne levá, pravá, on se musí mžiku rozhodnout a udělat ten pohyb. Jo, to je ten princip. Já jsem si tady jenom napsal poznámku na papírek, že vám potom do té prezentace, kterou vám pošlem, ještě dám vysvětlivky těch zkratek IZ, IO, IOS, abyste věděli, o co se jedná, dokázali jste si to nějakým způsobem střeba, takže to tam ještě doplním. To mě vůbec nedošlo teďka právě, až teď mě to napadlo, takže to vám tam ještě doplním. Jo, tady ještě. A tady jsem potom dali zadu jakoby trénink v podstatě silový pro golmany specifický, jo. Myslím si, že jsem tam měla potom ještě nějaký kardio pro golmany. Hlavně z toho důvodu, že ty golmani občas bývají takovou opomíjenou u těch manšaftů, tak abyste na ně taky mysleli. Že v podstatě taky nějaký trénink potřebují a takový hodně specifický, takže potom tam máte nějakou inspiraci ode mě i v nějakých dalších podobách na to, jak by měl vypadat právě ten jejich trénink. Myslím si, že i ta česká hokejová škola brankářská je velice dobrý na tom, takže těch cvičeníček je celkem hodně. My jsme tady nedávali úplně všechny videa, nějaký samozřejmě máme jenom ještě odkazy, které vám tam v té prezentaci dáme, takže pro ty brankáře tam myslím bylo asi 6 odkazů pomalu, že tam toho bylo docela dost, takže se to dá s tím krásně pracovat. Já jediný, o čem tady pak budu povídat, co se mi tady trochu nelíbilo na začátku, bylo, jak držel ty kettlebelly, ale to já se rozpovídám potom později ještě. Mm-hmm. Tak, to jo, tady vlastně jsme mluvili o těch golmanech, tak tohle je jenom taková nějaká ukázka, plus tam bude ještě dalších několik odkazů. Jo, jak se, tady je to teda samozřejmě pro hokej, můžeme pracovat zase jenom s florbalem, že budou mít ty ruce připravený do toho florbalového postoje.
Tam je důležité zmínit, že vlastně primárně to z našeho pohledu kondičního trenéra není úplně z hlediska techniky, to už si řeší trenér sám, ale z našeho pohledu je to, aby jsme nastavili právě ten interval zatížení a odpočinku, to znamená tohle je kardio. To znamená, že ten člověk opravdu musí udělat nějaký počet opakování v nějakém tempu, ve kvalitní technice a to, že tu techniku už jakoby nemá, že třeba teďka se kouká dolů, to už je otázka hlavního trenéra. Nebo většinou potom trenéra brankářů, který potom z toho má šedivý vlasy. No. Takže já tohle to znám ještě z hokeje, kdy jsem teda byl cepovaný úplně stejně. Já jsem se furt díval na nohy a to teda bylo špatný. Takže, ale ono u toho florbalu je to stejný, tam ty brankáři taky musí mít ten přehled. Škoda, že tady není Tomáš Vibiger, on by nám to ještě popsal taky s náma, ale my jsme spolu tu kondici pro brankáře taky hodně řešili. Je to spíš takový téma, který ještě se teprve dává dohromady. No. Takže. Není vůbec žádný problém nebo ostuda, že člověk něco neví. Člověk se celý život učí. Tak, tady prosím tě, ještě jsi měla pár informací ohledně síly pro ty děti v příkladu na tréninkovou jednotku. Mm-hmm. Protože kolikrát ta silová trénink, nebo ten trénink síly vlastně trenéři úplně neví, tak obecně se tam dělá 8 až 12 opakování vlastně se 100% technikou. Těch 100% znamená, že ta technika opravdu je vytříbená. To znamená, když vidíte vizuálně, že to není úplně optimální, tak se vraťte úplně na začátek a žádnou zátěž tam tomu člověku, žádný odpor nedávejte. Ten trénink s vlastním tělem, ale vytříbená technika musí být. Interval odpočinku mezi těmi jednotlivými opakováními do té jedné minuty. Když budete mít sérii třeba 12 opakování, tak jedna minuta, potom tam může být odpočinek mezi těmi sériemi. Děti to v pohodě zvládnou, není to třeba jak u dospěláků, což právě třeba je v té diplomce, že by tam potřebovali delší pauzu, ale bylo prokázané, že vlastně ta minuta bohatě stačí. A když bude mít už dobrou techniku a těch 8 až 12 opakování zvládne v pohodě, tak mu tam můžete dát až 15 opakování, víc už určitě ne, protože by to byla vytrvalost. Důležité je, abyste potom, když třeba se budete chtít pustit do nějaké maximální síly, tak opravdu tu maximální sílu dělali ještě v těch vyspělejších kategoriích s tím, že tam máte 100% techniku. A tu 100% techniku musíte ty lidi umět naučit. Jo, nejde, že vlastně úplně neznáte, jak se dělá dobře dřep, tak prostě toho člověka řeknete, jo, tak to je asi dobrý, ale fakt to musí být dobře, protože potom jsou z toho veliká zranění a veliký problémy. Ten trénink měl být silový 2 až 3x za týden, samozřejmě bere se to v přípravném období s tím, že potom, když máte třeba soutěžní období, tak ten silový trénink by tam měl být minimálně 1 za týden. Já jsem vám dala příklad, je to opravdu takový modelový vzor, kdy spíš jde o to, abyste protrénovali celý tělo u těch dětí, abyste protrénovali všechny svalové partie a abyste střídali ty cviky a aby tam bylo taky nějaký korečko. To znamená, nesmí tam být pouze jakoby dolní končetiny, ale právě i z toho důvodu, že vlastně florbalisti obecně nemají úplně tu horní polovinu těla takovou dobrou a hlavně z toho důvodu, že to máte jednostranné zatížení, tak je dobré používat vlastně cviky na obě dvě strany. Nemám tam ještě ty unilaterální cviky. To znamená, když budeme dělat nějaký unilaterální cvik, tak tam rozhodně nedávejte dřepy prostě na lavičce, na jedné noze s medicimbalem za hlavou. To fakt jako ne. Ale spíš dejme tomu jenom třeba podřep na jedné noze, když třeba máte oporu v těch rukách, někde se držíte nebo cokoliv. Ale sami uvidíte, špatná technika, končíte. A dokud vy nemáte kvalitní zadní, přední dřep, tak na jedné noze dřep neuděláte. Jo, co se týče té techniky, trénujte to od těch mladších kategorií, klidně můžete začít tu techniku, když budete cvičit dřep, můžete prostě u toho dřepu dát vlastně za krk v podstatě buď násadu od koštěte a trénovat to s tou násadou od koštěte, jo. Takže vy se vlastně natrénujete tu techniku na ten dřep s tou osou už u těch mladších kategorií a můžete to mít ve spojení s tím tréninkem, kdy prostě ale je podstatný, abyste na 20 dětí nebyli sami, protože v tu chvíli si myslím, že je asi nemožný, abyste uhlídali jako tu techniku u všech. Jo? Takže pozor, vždycky to plánovat tak, co jste schopný vy zajistit, ať už materiálně, nebo co se týče lidí na tom tréninku. A hrozně vám doporučuji natáčet, jo, natáčet, potom zpětně se na to můžete koukat, uvidíte svoje chyby, uvidíte chyby těch dětí a vlastně potom, když budete mít další trénink a tak mu řeknete prostě, já nevím, Adámkovi, jak přijde o 5 minut dřív na ten trénink, Adámka si srovnáte na technice a máte Adámka třeba hotovýho, jo, a můžete jít potom dál. Samozřejmě je to optimistická vize, ale jako nějakým způsobem individuálně aspoň trošičku se jim věnovat můžete.
Tak, potom tady mám jako kdy rozvíjet sílu, zase už těch starších kategorií, tady už máte maximálky, je to vlastně z hlediska toho tréninkového roku v rámci té letní přípravy 8 až 12 týdnů. Jak jsem říkala minule, jde o to, že ta adaptace na tu zátěž je tam zhruba těch 8 týdnů. S tím, že pořád neustále nějakým způsobem lehce něco měníte. Nemůžete mít 8 týdnů stejný trénink. To znamená, že máte, dejme tomu, 2 týdny stejný trénink na tu sílu. Pak tam přidáváte jiný cvik nebo dáváte trošičku lehce akcent na něco jinačího. 24 týdnů trvá, než se vám adaptují vazy. A ještě delší dobu trvá, než se vám adaptují kosti. Jo, z tohoto důvodu vlastně je tam potřeba, aby tomu silovému tréninku bylo věnované trošku víc. To znamená, 3 týdny může být adaptace. Pokud ji máte, pokud znáte techniku, tak tu adaptaci můžete výrazně zkrátit, což je strašně velikánská výhoda. 4 týdny hypertrofie, pozor na to, jestli se to je hypertrofie, nějakým způsobem narostou ty svaly, ale právě protože to jsou pouze 4 týdny a potom můžeme na maximálky, tak rozhodně ta hypertrofie není trvalá. Potom teda můžete zařadit maximálky v těch seniorských kategoriích a poté, co ti lidi jsou schopni zvládnout 1,6 toho maxima na 1 RM na zadní dřep, tak se můžete pustit do pliometrie. Vy se do ní můžete pustit tak i tak, i když to nezvládnou, ale z hlediska pliometrie pouze z hlediska dobré techniky, to znamená, že v rámci pliometrie trénujete to, aby bylo to provedení toho cviku optimální a místo 130 výskoků, seskoků nebo prostě skoků jako takových, tak tam dejte třeba 60 nebo 50, jo, a tím pádem víceméně je to v pohodě. Potom je velice dobrý kontrast a explozivní síla, to znamená, že máte třeba 3-4 opakování maximální síly, maximální zátěže a do toho jdete 3-4 nějakou výbušnost. To znamená, jdete třeba zadní dřep a z toho jdete třeba 3-4 výskoky na bednu. Jo, velice dobré, vlastně máte velký kontrast, to znamená, jdete hodně velkou zátěž a z toho potom jdete tu výbušnost. No a potom během sezony, kdy už máte zápasy rozjetý, tak doporučuji minimálně jednou za týden, aby si něco zvedli. Když to budou starší kluci, junioři, staří, tak určitě ano. Když to budou ty mladší kategorie, tak bych jim tam dala určitě trénink toho korečka, to znamená jedenkrát týdně určitě silový trénink s vlastní vahou, anebo toho korečka. To se vám bude potom hodit do sezony. Tak, tady mám něco k té explozivní síle. Zase jsem si nevypnul ten zvuk. Asi stále ne. Já si tady totiž musím posunout toto, když mi to půjde. Tak jsem tady měl pár explozivních kliků, třeba s čím můžeme pracovat. To znamená, nepotřebuju na to žádný vybavení, pracuji jenom s vahou vlastního těla. Jo, pozor na provedení toho samotného kliku. Klik jako takovej je poměrně složitý cvik, nebo spíše potřeba hlídat věci, jako jsou napnutý lítka, práce ve stehnech, práce vlastně ve středu toho těla, to je strašně důležitý. To není jenom zapojení jako prstních svalů a rukou, jo, ale to je zapojení komplet celého těla, stejně jako to máte například u plenku, jo, nebo v sporu, chceme-li. Kdyby vám náhodou ten nešel, tady tenhle ten vlastně klik klasický, tak nevěste hlavu, můžete tu explozivní sílu trénovat klidně tak, že se třeba jenom opíráte o zábradlí, jo? Jako jste vlastně všichni, opíráte se o zábradlí, že i holky můžou klidně dělat tady tyhle ty cvičení, nebo třeba děti, kdy vlastně jsou třeba jenom o kuchyňskou linku, se třeba odráží nebo něco takového, jo? Takže nevěste hlavu, jde to trénovat i s menším odporem. Jo, prosím, nic jako ženský klik neexistuje. Přesně tak, s tím souhlasím. To je hloupost. Tak, další, co jsem si připravil teďka, řekl bych, že v poslední době velký boom, je lano. Zase lano není až taková drahá investice. V klubu ho můžete využívat nejenom u dospělé kategorie, ale i u těch dětí. Ať už na různé hry, jako jsou přetahovaná, nebo vám po něm můžou chodit a udržovat tu rovnováhu a tak dál a tak dál. Takže to lano určitě využijete. Je to dobrá investice do budoucnosti, jo? Takže krásně se s tím dá pracovat a zase uděláte s tím hodně muziky za poměrně málo peněz. Jo, tady prostě jedete nějakých 20 vteřin, jednu věc, 10 vteřin pauza, pak dalších 20 vteřin zase úplně jako jiná část. Věřte mi, je to fakt makačka a zamaká se jako komplet celé tělo. Z začátku chvilku třeba bude trvat, než se naučíte tu techniku, jak se do toho takzvaně správně posadit, abyste měli záda rovně, zase koukali dopředu, nekoukali někam na nohy dolů.
Jo, furt pracuju. Je to docela fakt makačka už některé tyhle ty cviky. Jo, uvidíte sami, že vám kluci budou říkat, že jim hořej prsa, jo. Prostě to je, to už je jako, říkám, vyšší dívčí tohleto. Jo. Já bych ještě ráda zmínila a nezapomeňte se podívat třeba je teďka, jak ten kluk cvičí, jak má krásně stabilní ten spodek, jo. Ty dolní končetiny se vůbec nehýbou. Jo, to znamená, že i tohle z toho cvičení, ačkoliv jako si myslíte, že je na vršek, tak ono je vlastně i na tu stabilitu vlastně toho spodku, to znamená potom do souboju a tak úplně perfektní. Přesně tak, takže tohle jsou krásné věci, které využijete. Další věc, kterou využívám třeba já v rámci letní přípravy s některýma kategoriemi, takzvaný sandbag. Jo, jsou to většinou vaky naplněné buď to pískem nebo železnou drtí, dokonce jsou i vlastně naplněné vodou, ty už jsou trošku lehčí a je tam zaměření trošku zase na jinou věc, využívá se to i v rámci té pliometrie. Jo, tady zase využití u všech možných kategorií, hromada cviků a samotný ten sandbag, já mám nějaký 15, 20 a 25 kilovej a ten 20 třeba, s kterým tady frajer cvičí zřejmě, jestli jsem viděl dobře, tak stojí zhruba kolem 1000 koruny. Jo, s tím, že teda ten aqua, ten s tou vodou zase je výborný pro ty malé děti na tu stabilitu a můžete tam té vody dát třeba fakt maličko. Jo, může tam být třeba půl litr, litr. To znamená jakoby kilo zátěž, jo. A je to perfektní, že fakt když to mají na zádech, tak musí balancovat i třeba s tím půl kilem, jo. Ono se to nezdá, ale prostě když nesou petlahe v 2 kilovou, tak tohle je třeba daleko méně. A zároveň, když vám půjdou po nějaké úzké třeba lavičce nebo něčem, tak už je to pro ně taky takový zajímavý. Jo, zase vemte si, že tady třeba u toho cvičení, jak vlastně zvedal to nad hlavou z ramena na rameno, zase krásně pevný ten střed, dýchání do toho břicha, ten stabilizační systém musí pracovat. Není to tím, že to tahá jenom rukama, jo, kdyby to by se udřel. Jo, zase můžeme používat při dřepu, nebo ho můžeme mít ještě vlastně na ramenou, zase je to nějaká další přidaná hodnota, že ta váha nebo to těžiště je zase někde jinde. Krásně se s tím dá pracovat, jo, zase můžeme pracovat třeba s výpadama, s nějakou rotací, což samozřejmě, co vám to připomíná, že jo, takhle se připravuje na střelu, že jo, florbalista třeba, ne? Když to tahá spoza té nohy vždycky, ta střela z výtoče. A tady nádherně můžete využít cvik k kompenzaci toho, že hraje jenom na jednu stranu, tak tady krásně při tom cvičení zapojete celé to tělo, obě strany. To znamená, že tady, když ta technika je správná, což je základ, tak samozřejmě tím líp pro vás a máte krásné cvičení, kterým podpoříte zdraví toho hráče do budoucna. Další veliká zábava a za v podstatě minimum, buď to můžou být klasický medicimbaly, nebo teď moderní jsou takzvaný slamboly. Je to zase gumová věc naplněná buď pilinama, nebo nějakým železnýma pilinama, čím možným. Jo, každý výrobce to má trošku jinak. Pardon, zase ten zvuk. Jo, a zase. Strašně důležitý, tady mi trošku přijde, že frajer to bere až moc, že by si mohl ještě trochu víc přidřepnout. Můžeme pracovat s trochu větším hlubokým dřepem. Jo, klidně potom těch starších kategorií. A zase váhově je to různě. Nebo jsou i cviky, kdy jdu vlastně do dřepu. A z dřepu můžu vyskočit a hodit vlastně ten medicimbal ještě před sebe. Krásně se tam dá spojit vícero věcí dohromady. Další věc, kterou jsme hodně využívali, třeba když se pak podíváte na Instagram můj, co tam potom dáváme třeba za menší videa, využíváme to, že máme dva hráče, jsou čelem vůči sobě, jdou vlastně do výpadu a hážou si v rámci těch výbušných výpadů mezi sebou ten slam ball nebo medicine ball váhy třeba 5 kilo, ty starší můžou klidně 10, nebo jsme potom přidávali i těch 20. To už je potom ohromná makačka a ten cvik je opravdu jako náročný nejenom na ty nohy, ale i na ten střed toho těla, protože samozřejmě, když ten hráč vyskočí, prohodí ty nohy a ještě hází ten slam ball, tak musí zapojit vlastně zase celé tělo. Takže super cvik zase z věcí, která stojí pár šušňů. No a teď samozřejmě moje lásky, že jo, Silva ví, jak na ně tíhnu. Takže kettlebell, opět velký boom, teďka to všude vidíme v posilovnách, to začíná být v podstatě v každý posilovně. Prosím, tady tu srandu doporučuju až od hráčů, buď dorosteneckého věku druhým rokem, nebo až od juniorů,
s tím, že třeba můžete tu techniku trénovat u těch menších dětí opravdu s malinkatýma váhama, ale u toho kettlebellu, pokud ta technika není jako dokonalá nebo perfektní, tak vám může jako opravdu uškodit, můžete si u toho klidně i zlomit zápěstí, když házíte váhu, která má 24 kg, ten kettlebell, a špatně si ho hodíte, no tak samozřejmě to zápěstí si fakt můžete zlomit. Tady jsou ukázané jenom třeba některé cviky, které se dají využívat. Tady jeden přeskočil, myslím. Jo, první, který se hodně používá, je takzvaný turecký zdych. Poměrně náročný v tom, že musím dávat bacha na to, který pohyb chci dělat a jak ho udělám. Je to koordinačně poměrně náročný cvik a hlavně na ten střed toho těla. Je to teda taky dost velká makačka. Chvilku trvá, než se ho naučíte, ta technika je tady trošku, no spíš ta koordinace těch pohybů je náročnější, ale perfektní věc, zase silová. Jo, klasický swing, nebo můžete potom i mít vlastně swing overhead, to znamená, že ten kettlebell se dostává až nad hlavu. Tady u toho cviku pracujete čistě se sílou stehen a středu toho těla. Ty ruce v podstatě dělají jenom kyvadlo, ty ten kettlebell vůbec netahají. Jo? Hlavně to netaháme zádama, je největší chyba. Jakmile to budete tahat zádama, tak vám zaručuju, že druhý den ráno nevstanete. Jo, protože samozřejmě zádový svalstvo není tak silný a není připravený na to, aby jsme cvičili takovýhle cvik zádovým svalstvem. Tady opět pracuji středem toho těla, tahám to nahoru středem a stehnama. Není to třeba rukama, jo. Nahoře už trochu pracuji s ramenama, tím, že tam mám ten bržděný odpor. Jo, tady zase double kettlebell clean, ještě s dřepem. Všecko je to i o těch váhách, které využíváte. Pokud byste pracovali s juniorama, co jsou kluci věku nějakých 18-19 let, začněte třeba s váhama ideálně aspoň nějakých 12-16 kg. To pro ty kluky je taková nějaká asi norma, ta váha. Samozřejmě pokud mám nějakýho cimperlicha, lidově řečeno prostě je trošku slabší, tak dám třeba 10-kilový kettlebell, který pro něj bude vhodnější. U holek zase jsem o nějaký 2-4 kila trošku posunutý níž. Jo. Není třeba se jich nějak extra bát, ale jak říkám, využívejte to hlavně u těch starších kategorií. Opět můžete dělat s kettlebellem mrtvej tah, tam se dá dělat neskutečný množství věcí a opět vám to v té silové přípravě pomůže. Krásně jako celotělový cyky. Jo, už ty kettlebelly jsou trošku dražší záležitost, hlavně ti těžší váhy, ale pokud byste chtěli třeba potom postoupit nebo budete trénovat v posilovnách, kde ty kettlebelly jsou, tak se třeba nemusíte bát je zapojit do té přípravy. Tak, já jsem využil všechny svoje videa, které jsme tady zatím pro vás měli připravený, plus ještě nějaký budou v těch odkazech potom, co vám budem posílat. Nyní nastává ta chvíle, kdy je prostor pro vás a nyní, pokud máte někdo dotaz, buď ho napište, nebo se můžete připojit a říct nám ho a my se Silvou pokusíme co nejlépe na něj odpovědět. Já tady akorát stáhnu tu prezentaci a hodím vám do chatu odkaz na dotazníček. Takže prostor na dotazy je tu právě nyní. Silvia, normálně jste dobrý, stihli jsme to na čas. Kdy bude další webinář? Aktuálně spíš předpokládám, že webináře už budou tak, jak měly být už na začátku sezóny, zhruba asi jednou za 14 dní, ale teď jsou naší prioritou hlavně dodělat praktické části ke školením trenérů, který jsme dělali za lockdownu a rádi bychom už dělali normální semináře s praktickou částí, které jsou pro nás trošku zábavnější. Já jsem měl určitě ještě věc, kterou jsem chtěl zmínit a úplně mi to vypadlo, jsem si to samozřejmě nezapsal. A máme tady dotaz, takže Leni, ptej se.
Ahoj, dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat přípravu na jojo test. Dá se za 2 měsíce, respektive trénovat už ten danej, tu danou vzdálenost furt dokola, nebo třeba nějaký pyramidy? Co byste doporučili, jak nejlíp a nejrychleji se na jojo test připravit? Děkuju. Teďka, jako myslíš výkonnostně prostě, aby si to zvládla co nejlépe, předpokládám. Přesně tak, jsem rozhodčí, drtěj nás jojo test. A nejde a nejde, takže přesně takhle. Ideálně v podstatě jakoby simulovat to přesně tak, jak ten jojo test je. To znamená, je tam nějaká zátěž, nějaký sekundy, je tam nějaký odpočinek. A teďka jsem viděla tady, že se někdo Dan se ptá na cvičení typu Tabata, takže to bych přesně doporučila, jo? Protože v podstatě je to zhruba takový stejný interval. Tabáty, ať už z hlediska toho inspirace cvičení, tak tam jsou na YouTubeku, jsou tam i ty hudby k tomu, je vlastně i třeba aplikace na tabátu, takže to bych asi doporučovala nejvíc. Ta tabáta je taková vlastně, že jde 20 sekund zátěž, 10 sekund odpočinek, je to perfektní na právě tu intermediální nebo intermitentní část vlastně toho anaerobního výkonu. S tím, že ten postup bych zvolila asi takový, protože je to v tom čistém čase 8x8, tak bych zvolila to, že si dáš jednu tabátu, to znamená těch 8 cvičení, a potom si dáš pauzu minutovou a třeba další tabátu. Jsou 2, jo, a postupně se dostaneš třeba až k těm 8. Nebo se dá volit to, že si zkrátíš tu dobu zátěže a prodloužíš tu dobu odpočinku. To znamená, místo 20 sekund zátěž, 10 sekund odpočinek, si dáš 10 sekund zátěž a třeba 30 sekund odpočinek. A potom vlastně postupně ubíráš toho odpočinku a přidáváš té zátěže. A u toho jojo testu tam je to vlastně 30 sekund zátěž, máš tam potom těch 10 sekund na tu pauzu, takže tam bych to asi volila, že se potom ve finále dostaneš na ten poměr 30:10 a jdeš si vlastně co nejvíc těch opakování s tím, že po těch 8 bych vždycky dávala nějakou trošku delší pauzu. Tak snad moc krát děkuju. Super, pohodě, to málo. Tak, Kubo, co se týče vyplněného RTCčka pro inspiraci, něco málo jsme měli teďka v prezentaci, to samozřejmě bude na portále, plus doufám, že nezapomenu, já se tady připíšu, zkusím dát tam vlastně takový vzorový, no ne vzorový, berte to jenom jako náhled na RTCčko třeba, co jsme měli loňskou sezónu, co jsme dělali tady pro dorostence a juniory, tak třeba jenom na kukačku, ale dopředu říkám, není to ještě nic dokonalýho, spíš jsme potřebovali nějakým způsobem začít, letos to zase bude úplně jako jiný kafe, takže něco pro inspiraci se pokusím nahrát do portálu. Pokud bych zapomněl, tak mě urgujte. Tak, kdokoliv máte jakýkoliv dotaz, můžete se přihlásit nebo rovnou připojit a můžete se ptát. Jinak teda ještě k té tabátě můžeme trošku rozvést, než nám přijde nějaký další dotaz v podobě ručičky nebo chatu. Tak ta tabáta asi z mýho pohledu i z pohledu toho, co byste mohli rozvíjet, tak je taková nejlepší, jo? Protože je to zhruba těch 20 sekund. Vy tam můžete namyslet různé cviky. Nemusí to být pouze běhací tabáta, může tam být prostě vyloženě specifická činnost, třeba i to, jak jste viděli tu práci s tím medošem, jak se tam vlastně ten kluk házel o tu zem, tak vlastně tohle to může být taky jeden z těch cviků na tu tabátu. Může tam být třeba silovější cviky, můžou tam být třeba rychlostnější cviky. Důležitý u té tabáty jenom je to, aby vlastně, když vidíte, že ta technika není úplně optimální, tak abyste to trošku změnili. Můžete i třeba to dělat opačně, to znamená, že máte skupinu 20 lidí, a vidíte, že třeba někdo dává úplně v pohodě výpady, tak mu tam dáte skákaný výpady jakoby v dalším splitu. U někoho vidíte, že třeba ty výpady úplně nezvládá, tak mu třeba dáte jenom jakoby nákroky dopředu. Jo, takže dá se u té tabáty vlastně u toho rozvoje tady té aerobní složky pracovat i tímto stylem. No a samozřejmě, protože to je intervalová činnost, tak vám to daleko lépe rozvíjí aerobní kapacitu, aerobní výkon, než právě nějaká kontinuální metoda. To znamená, kdybych já si osobně měla do floorballu vybrat, tak rozhodně nepůjdu na 2 hodiny na kolo, ale radši si vezmu právě, dejme tomu to 15-minutový, 20-minutový cvičení, který mi do toho floorballu je daleko bližší. A zároveň bylo prokázané, že v rámci těchto intervalových metod je tam daleko delší efekt
a intenzivnější efekt spalování tuků, že vlastně skončíte trénink a ještě 24 hodin po tom tréninku spalujete tuky. Jo, já bych tady třeba jenom doplnil Silvu ještě, jak jsi mluvila o tom kole. Hodně lidí se mě ptá, jestli je třeba jízda na kole dobrý doplněk jako vytrvalostního tréninku, že hodně ledních hokejistů to využívá, že hodně jezdí na kole. Tady bych podotknul, že tato forma vytrvalostního tréninku není pro florbal úplně vhodná. Samozřejmě můžete to formou individuálního tréninku těm hráčům nebo hráčkám dát, že můžou si dát něco na kole. Já to často používám třeba formou nějakého aktivnějšího odpočinku, že třeba ten den nemáme úplně volno, ale necháme jim třeba, buď si půjdou dát třeba něco na kole, nebo si půjdou vyklusnout vyloženě třeba jenom lehký výběh někam do parku nebo kolem toho. Ale čistě kolo bych jako vytrvalostní trénink úplně nedoporučoval. Tak, máme tu dotaz. Masaříková Hana, Haní, ptej se. Dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, jestli máte tip na vlastně, mluvili jste o tom, že to posilování, třeba konkrétně ty dřepy, by měly být nejprve technicky perfektní, aby vlastně splnili ten účel a neublížili. Ale vzhledem k tomu, že většina z nás nejsou tělocvikáři, kam se obrátit, kde se vlastně naučit, jak by teda ten cvik měl vypadat, aby potom opravdu jsme to mohli předat dál? Za mě by bylo úplně lepší, kdyby Jarda pro vás udělal nějaký seminář neonlineový, ale vložně fyzický, protože tam se to naučíte nejlépe a hlavně by to bylo cílené přímo na ten florbal a byl by to prostě člověk, buď to Jarda nebo kdokoliv jiný, kdo by vás to naučil dobře. Další možnosti, pokud umíte dobře anglicky, tak je třeba z YouTube, ale vždycky je to lepší mít fyzicky člověka, který vás to naučí. To znamená za mě třeba pár návštěv prostě nějakého odborníka, třeba ve fitku nebo v posilní, kde fakt bude odborník, kde to nebude jenom člověk, co má namakaný svaly a řekne vám, jo, to je dobrý, když máš křivý záda, tak je to úplně nejlepší, jo? Že fyzicky, aby vy jste to uměli, abyste dokázali poznat sami na sobě ty chyby, tak potom teprve to můžete naučit někoho jiného, ale já tak tomu řeknu určitě něco víc. Samozřejmě na touhle možností těch seminářů, kterých by bylo víc, jsem přemýšlel už delší dobu, teď jsme narazili samozřejmě na tu dobu, jaká byla. Rád bych, aby takových seminářů bylo víc, kde se naučíme tyhle ty základní věci, kde na to bude prostor a ukážeme si ty základní věci. Pokud byste chtěli něco, co se týče videa, tak měli jsme webinář s Radkem Gvůzděm, který je kondiční trenér v Mladé Boleslavi a přesně jsme řešili tyhle ty cviky, jako je dřep, klik a podobné věci, takže určitě najdete záznam z toho webináře normálně na YouTube Český florbal vzdělávání, když si zadáte, tak tam v těch webinářích najdete, my jsme ho měli už někde buď z kraje jako letošního roku, nebo možná ještě loňský rok, jo, takže už je to skoro rok, co ten webinář byl, ale přesně jsme tam řešili tyhle ty věci, kdy třeba se dočtete, že by při dřepu neměly být kolena přes špičku a podobně, nebo že by se neměly úplně odlepovat paty, což je pravda, bohužel zhruba 30 nebo 40% dnešní populace má ty dolní končetiny tak nesymetrický, co se týče délkou kostí a podobně, že je to pro ně problém a neudělají to, i kdyby se zbláznili. Takže jsou tam spíš důležitější ty úhly, které držíme třeba v kolenou a hlavně co se týče pánve a zad. Takže určitě doporučuji ten webinář, podívat se tam, jsou tam nějaký základy. Já doufám, že se nám podaří udělat i další normálně klasický seminář, samozřejmě na menší počty, ale kdyby jsme tyhle ty věci dokázali vysvětlit, popsat a aby jsme tomhle s tom dokázali líp vzdělat. Podívám se, super, děkuju moc. Hezký večer. Taky, děkujeme. Bylo to perfektní. Děkuju. Děkujeme moc. Tak, dobrý den. Chtěl bych se zeptat, jak u kategorie elevů nejlépe začít s posilkou ve smyslu sám na sebe, klik, dřep, sedlech, běh a podobně? Já už tady Honzovi ťukám, že ano, to je dobrá myšlenka. Ale povídej, Jary, povídej, já ti doplním. Ne, klidně začni, já ti doplním. Já jsem teď povídal, tak ti to chvilku přenechám.
Jasně, jo, to je úplně nejlepší, samozřejmě z vlastní vahu, kontrolovat techniku, když tak, když třeba budou chtít nějaký odpor, což je samozřejmě pro ně super, tak nebojte se jim dát fakt jakoby tu dřevěnou tyč, která prostě už pro ně znamená, že tam mají nějakou osu. Existují i takové cvičné osy, samozřejmě zase je to náklad, ale je to sice jakoby železná tyč, není to osa 20-kilová klasická olympijská, ale třeba váží jenom 5 kilo, ale už oni prostě mají něco v ruce, mají ten pocit, že prostě něco zvedají, dáte tam třeba jakoby plastové kotouče, že oni mají ten pocit, že fakt jakoby mají nějakou činku v ruce, anebo nějaké činky, to se tak jako občas prodává, fakt jakoby takové dětské nebo takové lehké, když budou mít půl kilovky, tak rozhodně nic neskazíte. Důležitý je u toho fakt kontrolovat tu techniku, aby byla perfektní. A když to zvládnu, můj třeba pětiletý synovec udělal 60-70 dřepů s jednoručkama, soutěží mezi sebou, jeden se z toho pokadil, ale jako paráda, jo. Takže všechno tohle v rámci té soutěže je samozřejmě dobře. Jo, to jsi mi vlastně vyprávěla, to byla dobrá story. Ale měla rekord. Ale vyhrál, hele. Vyhrál, to je důležitý samozřejmě. Přesně. Jo, vůbec se nebojte u těch dětí využít nějaký lehký odpory. Jo, já tady vždycky říkám, když bojuju za to, že by děti neměly mít v ruce činku, no a když jdou do školy a na zádech mají tašku, která váží 10 kilo, tak je to v pořádku. Vždyť je to přece úplně normální. To samé, když oni se skočí ze schodů, tak ta váha na ty kolena je 4x taková, než je jejich váha těla. Jo, takže to tělo to zvládne, ale vždycky záleží na té technice a na tom smyslu toho tréninku. Jo, je logický, že samozřejmě na to dítě nebudu věšet osu, která bude mít 100 kilo třeba plácnu, jo, to je samozřejmě hloupost, jo, ale pokud to mám dobře vymyšlený a vím, proč to chci dělat, tak ty odpory nejsou vůbec žádný problém a i tyhle ty cviky, tyhle ty cviky jako dřep, klik a podobně se dají krásně jakoby nacvičit potom v tomhle tom věku. Jo, nebo nějaké lehké odpory, lehké gumy, které jsou fakt tenoučké, které zvládnete. Ona ta guma je trošičku jinačí než ten klasický odporový trénink, protože když ji natáhnete, tak samozřejmě má daleko větší odpor, jo. Takže toho se vůbec nebojte. Já jsem jenom to chtěla přirovnat k tomu, když vlastně malý dítě, třeba to pětiletý, vám skočí třeba z 1,5 metru vysoké zítky. Jo, tam je obrovské přetížení, daleko větší, než vy máte třeba, když skáčete na tu plyometrickou bednu a z ní. Takže toho se fakt jako nebojte. Oni to zvládnou, akorát to nezvládnou prostě 100x udělat za sebou, jo. Takže oni vám z té zítky skočí sami, jo. To ani nemusíte po nich chtít, jo. Takže rozhodně z toho nebojte. Jo, přesně tak. U těch elevů není problém použít cvičení s odporovou gumou, ale pozor na sílu té odporové gumy. Neměla by být žádný těžký kila, jenom opravdu lehce. Spíš nám tam jde o tu techniku těch cviků a ten odpor by měl být opravdu spíš lehčí. Jo, potom, když se posouváme u starších kategorií, tak tam ten odpor může být větší. Ona, ta guma, má poměrně jako, jak to říct, ten odpor je hodně dynamický, dost se mění. Jo, je to náročnější, než cvičit třeba s činkou. Jo, takže není problém s tím začít, ale pozor na tu techniku a na sílu té gumy. Já jsem ještě zapomněla zmínit, ono opravdu, když se podíváte třeba konkrétně já, když pracuji jakoby v té ženské extralize, tak mi docela vadí, že tam ta koordinace není úplně dobrá, jo, že ty holky se fakt na tu hokejku hodně koukají. Existují takový v Decathlonu brýle, vlastně takový ty basketbalový, který vám zakrývají tu spodní část, jo, takže klidně to jsem zapomněla říct, u té koordinace můžete použít, když už třeba všechno zvládnou v pohodě, i třeba ty brýle, jo, které vlastně nutí, aby se pořádně podívali pod sebe, když se chtějí podívat pod sebe, což my nechceme. Jo, takže spíš u těch mladších kategorií, těch elevů bych nechala to vlastní tělo a soustředila se bych se maximálně na tu koordinaci a na to, že opravdu máte fokus na toho druhého člověka, díváte se na nějaký balonek, který vám háže trenér nebo cokoliv jiného, ale ten silový trénink jako takový, on tam přijde, on tam to svoje místo mít bude, to se nebojte. Pokud jste takovej hodně extrovertní a výřečný trenér jako já, tak si poradíte i ve zbrojlí, kde já většinu tréninku jsem řešil stylem, že jsem stál naproti těm hráčům a když šli, tak jsem říkal oči na mě a třeba tomu jednomu frajerovi jsem za to cvičení řekl třeba 6x. Jo, ale je to ta možnost, že ty lidi vás budou takhle vnímat a dají to párkrát a pak už to jako funguje. Co říkáte na používání balanční čočky nebo bosu na posílení hlubokých svalů? Já teda, pokud k tomu můžu říct svůj názor, což třeba může být jiný, než má Silva, já jsem toho názoru, že tyhle ty balanční pomůcky by se měly spíš využívat v rámci rehabilitačních cvičení, z konkrétních jako cviků na posílení určitých
struktur třeba v nějakých kloubech, jako jsou kotníky, kolena, kyčle a podobně. Já úplně jako nejsem zastáncem cvičení na bose třeba ve větším počtu. Když je nás jako 20 u těch dětí, nemáte šanci to uhlídat. A i když ta čočka třeba stojí 200 korun a dá, je to cenově jako výhodný nebo nevýhodný, ale levnější, tak furt nejste schopni to jako pohlídat. A myslím si, že třeba daleko líp nám bude fungovat trénink na písku, než s těma drahýma pomůckama. Já s tebou souhlasím, Jari, jo. Tam v podstatě se jedná o to, že to je fakt nastavba. Když ten člověk vám dokáže udělat dřep na jedné noze normálně, tak není problém, aby šel na bosu. Jo, to je v pohodě. Ale ono valná většina těch lidí to neumí. Ona v podstatě ta obrovská výhoda těch čuček nebo těch balančních pomůcek je hlavně v tom, že když ten člověk třeba zakopne na tom hřišti a padá, tak vlastně má ten hluboký stabilizační systém na to, že vlastně to rychle zachytí. Jo, ale to uděláte i s každým jiným jakoby core cvičením. Samozřejmě, že je to dobré. Bacha na to, ale ta adaptace toho člověka i na to bosu je velice rychlá. To znamená, že vy si velice rychle zvyknete na to, že tam máte nějakou nestabilní podložku a znáte ji. Jo, takže ta adaptace na to je fakt rychlá, takže ten člověk si na to velice rychle zvykne a už potom nemáte kam se posouvat. Jo, to je taky problém. Názor na testování u mini přípravky a přípravky. Tak samozřejmě u těch kategorií bych testování asi vypustil, tam nepotřebujeme děti nějak testovat. Tam jediný, co si můžete třeba otestovat, je dát cvičení na různý koordinační, třeba koordinační věci, jako koordinační běh a podobně, abyste věděli, co ty děti umí. Nemyšleno jako měřit něco na čas, ale zjistit si, na jaký úrovni ty děti jsou, jestli umí dobře běhat, jestli umí házet a podobné věci, které vy v tomhle věku jste schopni dál rozvíjet nebo zlepšovat. No, s tím souhlasím, jo. Tam třeba jako ty děcka to bude bavit. Vy třeba můžete i na těch testech, jako pseudotestech, zjistit, co je třeba baví, jo. Když jim dáte balonek a odhod balonku, jo, oni samozřejmě soutěží, kdo dohodí nejdál, nebo něco takového, vy spíš jakoby pozorujete ty koordinace. To znamená, spíš bych tam dala nějaký test dovedností, než těch schopností, jo. Tam nám ani jako fakt je v 5 letech nám je jedno, jestli ten člověk je rychlejší nebo pomalejší, jestli skočí dál nebo ne. Nás to zajímá už nějaký 14 let dál. Jakým stylem byste vedli trénink elevů nebo mladších žáků, více her, zábavných cvičení nebo kvůli efektivitě drillovat? Za mě by měly převládat ty hry. Většina těch věcí se dá trénovat samozřejmě zábavnější formou. Jsou tam samozřejmě základy těch cviků, to je ta technika, která je spíš potřeba drillovat, aby se ji naučili. Posléze to můžeme zase využít v nějakých těch hrách, jo. Chápu, že jenom hrát úplně u těch kategorií už taky nejde, ale furt by to mělo na těch miskách vah převažovat. To znamená, kdybych to řekl nějakým poměru, tak bych furt ty hry viděl z nějakých třeba 70% nebo 65% ty hry. Nějakých 20% může být drill a další procenta už potom zase třeba věnujeme nějakému dohromady warm-upu, kompenzačním cvičením a podobně. Mně se třeba osvědčilo hodně, že jsem ty drily dávala na začátek té tréninkové jednotky, kdy oni vlastně ještě byli tak jako koncentrovaní. Nedávala jsem jich tam moc, dala jsem tam třeba fokus nějakých 15 minut a zbytek už jsem potom jela ty hry. Jo, že oni vlastně věděli, že potom, co budou mít ten drill za sebou, tak potom přijde právě ta odměna v podobě té hry, takže se fakt snažili a potom vlastně si ty hry jako ještě víc toto užili. Jo. Takže tam si myslím, že klidně to zařídit můžete, akorát ta pozornost prostě jako docela utíká, takže bych to nechala právě na začátek té jednotky. No. No, já vím, že třeba kolikrát ten efekt z toho tréninku není takový, jaký bychom si trenéři my představovali, ale zase musíme to brát tak, že my třeba z toho celkového hlediska to vidíme tak, že ten efekt nebyl takovej, ale pro některý jedince třeba ten efekt byl enormní a pro někoho třeba zase míň, ale to už zase, jo, záleží na tom, jak je ten hráč nebo hráčka, jak jsou vyvinutý, to jsme na rozdíl nějakého biologického nebo kalendářního věku a těch aspektů v těch týmových sportech, zvláště u těch dětí, je strašně moc. Jo, takže ten trénink dělat prostě vždycky co nejpestřejší, aby to pro ty děti nebyla rutina, aby se tím bavili a měli tam ty, u těch dětí hlavně ty nový nějaký podněty. Chtěl bych se ještě zeptat, jak to vypadá s návratem florbalu do hal.
No, dobrá otázka, asi na ní nebudu schopný úplně přesně odpovědět. My stále čekáme, až dostaneme oficiální vyjádření, podle kterého by český florbal mohl nějakým způsobem vydat, kdo a jak můžeme za jakých podmínek do hal. Samozřejmě furt je to v nějakém omezeném počtu asi snad jako dvou hráčů na nějaký určitý počet metrů čtverečních, což bych řekl, že je v podstatě jako nemožný. Aktuálně můžou trénovat vyloženě jako profesionální sportovci, který by museli mít smlouvu a musí to mít nějakým způsobem pošefovaný těma testama a tak dál. Jo, ale co se týče dětí do hal, tak tam se obávám, že do konce letošní sezóny to bude opravdu náročný a pokud tak to bude opravdu v nějakým omezeným počtu. Výhodou je, že už teda konečně můžeme dokonce ve 30 lidech trénovat venku, což už teďka, no teď zrovna ne, teď teda jako je týden, kdy teda prší furt, ale já vždycky říkám, že neexistuje špatný počasí, ale špatně oblečený sportovec, takže dá se teďka konečně venku a spíš bych teď využíval ty tréninky asi venku, kde i tak na těch venkovních hřištích se dá dělat ten florbal taky pěkně. My teď vlastně ty praktické školení k licencím D budeme dělat taky venku. Jo, takže zase to bude něco novýho a myslím si, že to může být fajn záležitost, takže asi takhle. No. Bližší info bohužel nemám. Já bych ještě k tomu vlastně na začátku taky, tam bylo hodně tréninku té koordinace v hale a Jarda zmínil to, že jako je rád, když se používají ty přírodní věci. Nebojte se s těma dětskama být v té přírodě, jo? Oni fakt jako většinu toho sportovního života potom v té hale stráví a čím víc oni budou schopni prostě být v lese, tam se dá dělat výborná prostě koordinace, tam se dá taky dát mezi stromy prostě práce kotníků v lese, jo? Orienták jim tam můžete postavit, oni budou zmatený, naběhají vám třikrát víc kiláku, než by si představovali ještě i vy trenéři. Takže nebojte se vymyslet i třeba nějaký hry v přírodě nebo tak. Určitě je to prostě pro ně takové zážitek, že na to budou ještě dál potom vzpomínat, než budou hrát třeba jako profíci v hale. Takže přesně tak. Bylo to, myslím, že i v prvním tom lockdownu vlastně Michal Eisenkolbu, co měl svůj profil trenér dětí, hodně ukazoval různé možnosti, jak s dětma blbnout v lese, jak přeskakovat přes pařezy a podobně. Ono to třeba vypadá nebezpečně, ale je to forma normální zábavy, kterou my jsme jako děti měli standardně, lezení po stromech a podobně. Takže furt jsou to jako věci, které si myslím, že těm dětem dají hrozně moc a je to ten přirozený vývoj toho člověka, učení se novým dovednostem a i takovýhle hlouposti v uvozovkách se dají potom využít v budoucnosti, nejenom vlastně ve florbale, i v životě potom. Tak, jaký přístup doporučujete při velkých rozdílech ve váze, ne svalu, u hráčů teda, jo, a celkově s hodně jinými dovednostmi jako koordinace a podobně? No, tak samozřejmě je to náročný, není to tak, že bychom mohli udělat prostě vás 10 je špatných, půjdete sem a nikdy nebudete trénovat tady s těma ostatníma. My jsme to, myslím, že i zmiňovali minule, myslím, že Ty horší hráči, ať už co se týče váhově nebo dovednostně, budou trénovat s těma lepšíma, tak je prokázaný, že se samozřejmě zlepší daleko víc, než kdyby trénovali horší společně, což je logický. Ale zase je potřeba to namíchat tak dobře, aby i ty dobří hráči, hubenější třeba, nebo který jsou dovednostně zdatnější, tak aby furt pro ně ten trénink měl smysl a efekt a bavilo je to a někam je to posouvalo. Jo, takže furt je to ta mistička těch vah, aby ta rovnováha tam byla dobrá. A pokud zase není valná většina hráčů na tom hodně špatně s tou koordinací, tak se to dá jakoby vhodně namíchat, že třeba mám skupinku těch hráčů a dám jim tam jednoho, dva nebo tři lidi, prostě, kteří třeba nejsou tak zdatní a ty hráči je třeba mezi sebe vezmou. A pokud už mám nastavenou i tu týmovost, jedu hodně na nějaký základní hodnoty a kodex toho hráče a podobně v tom klubu, tak si myslím, že není problém, aby ty hráči mezi sebe tyhle ty lidi vzali a líp je v tomhletom vedli. No, je to takový hrozně těžký, jako z toho pohledu, že jako vašeho trenéra, že vy chcete vlastně pro ty lepší, aby se zlepšovali a pro ty horší, aby tam byli, aby vám tvořili tu základnu, protože prostě je to fajn, když ty lidi sportujou.
Já třeba obecně to třeba udělám tak, jako, že se toho jako, ne, jako nevšimnu, ale řeknu, no a ty běžíš dvakrát, protože prostě potřebujeme ještě udělat jedno kolo. Jo, aby ten zdatnější prostě věděl, že prostě on půjde dvakrát třeba jakoby na ten split oproti tomu, no, tomu silnějšímu klukovi. Jo. Ale je to hrozný problém a asi jak říkal Jarda, jo, fakt jakoby by bylo blbý to nějak kastovat nebo cokoliv. Nemůžete nikdy vědět, že toho silnějšího kluka prostě se vám nevyšvihne úplně perfektní hráč, jo. Takže ono, někdo má přednosti v tom, někdo má přednosti v tom. Spíš možná tam zařadit třeba i nějaké cvičení, třeba nějaký úpolový, kde ten silnější prostě toho slabšího jakoby překulí, když to řeknu tak jako blbě na žíněnce. Takže snažit se jakoby i najít třeba nějaký hry, kde by ten silnější nějak vynikal, jo. Je to takový i těžký pro vás, já to chápu. A nebo mu dát třeba nějakou pozici v nějaké hře, kde víte, že třeba tam bude jako zářit, jo? Že to pro něho bude super, že bude posilou pro ten tým. Jo? Je to takový náročný pro vás to vymyslet, ale věřím tomu, že jako máte hezkou myšlenku, jako zabýváte se tím, takže že na to přijdete. No. Perfektní teďka Míša Fischerová, výborná věc, ty starý pneumatiky, to se dá taky krásně využít. Třeba i běhat mezi nima, jo? To pro ty děti třeba, jo? Přes skákání mezi pneumatikama, hrozná zábava. Ano, občas se stane, že někdo zakopne, ale zase jako pneumatiky jsou poměrně měkký, tak snad se nestane nějaký velký karambol. Ale opravdu zase velká zábava, pokud máme nějaký starý vyřezený pneumatiky někde tamhle a jsou důkladně vomitý nebo jsou poměrně čistý, tak velká zábava za málo peněz. Super nápad, Míšo, díky. Jo, taky děkuju, Míšo, protože hlavně jakoby třeba z hlediska toho sprintu potřebuješ fakt jako práci dolních končetin na velkým rozsahu, to znamená takový ten skipping, vysoký kolena a právě ty pneumatiky ti to jakoby umožní. To znamená, že jdeš fakt jakoby do té pneumatiky z vrchu dolů. Je to podobně jak překážky, ale příjemnější v tom, že když jakoby skočíš na překážku, tak je problém u těch dětí, ale tady tohle je jakoby výborná pomůcka. Jo. Taky děkuju.